Nazdárek, přátelé, kamarádi a milovníci našich retro taškařic. Já doufám, že je mě dobře slyšet, doufám, že je mě dobře vidět, doufám, že vás tady asi 5000 neřve. Jak tam ještě dal ten emote toho Terminátora? Prý to řve jak cip, neřve. Řekni to mojí ruce, vole. To je můj příští emote. Řekni to mojí ruce, tam bude napsané. Alebo jen prostě ta ruka. Přátelé, já vás tady vítám, já vás zdravím. Dneska Kaťák nemůže, Kaťák je někde odjetej. Možná se třeba ukáže v chatu, když se mu zasteskne, ale je pryč. Což znamená, že budu v Sonic Mania pokračovat sám a myslím si, že Kaťákovi to vůbec nevadí. A já doufám, že se budete bavit a doufám, že nám to půjde, protože... Nebo půjde to hrát, ale že mi to půjde, protože jsem si zapomněl svůj oblíbený klasický Segový kontroler. A mám tady ten, co jsme tenkrát kupovali pro Nintendo Switch. Ale on má popravdě docela fajn analogy, ale musím říct, že ty šipky jsou na něm takový jako docela tuhý. A jelikož u Sonica já běhám zásadně šipkama, tak to bude takový asi strožejší, ale já věřím, že se do toho dostanu, anebo budu při nejhorším hrát tím analogem. Máme tady 10 lidí, já vás všechny vítám, přátelé, kamarádi, a nebudem to zdržovat. Na úvod už jenom řeknu, že stále vybíráme kačáčky na Shadow Dancer pro Sega Mega Drive The Secret of Shinobi. Je to taková úžasná hra, chceme ji pořídit do sbírky, až ji budeme pařit, aby jsme ji pařili hezky z originálu. A to je asi všechno, co se dá na úvod s krevetama dělat. Přepínám to na herní screen. A jdeme na to. Dejte vědět, kdybych měl třeba zesílit, zeslabit hru nebo něco s tím dělat, ať se o to postarám. Tak, dáme pryč ten Matrix z pozadí samozřejmě klasicky. A pustíme se do hraní. Já to pak stejně budu zoomovat, ale zatím, ať máme kousek i třeba záznam chatu, tak to tam necháme s tím. Tak, kdo se těšil na dnešek? Kdo má rád Sonica Mania? Kdo se těšil, až sem přijde lurkovat a bombardovat to v chatu? Po té tváři Twitche jsme měli takovou krátkou pauzičku, která si myslím, že docela prospěla, nebo minimálně já jsem se hezky zregeneroval a jsem zase ready hrát ty hry a podávat ty nejlepší profesionální výkony, jaký jenom umím. Nazdar Fligo, jinak nazdar Shingo, nazdar Adame, nazdar Eldarku, nazdar Siťáku, nazdar Ripe, nazdar Vlado a nazdar všichni, co jenom tiše se schováváte v chatu. Doufám, že jsem na nikoho z vás nezapomněl, kamarádi, a jdeme Sonicova. Já se těším prostě na stream, jedno co se hraje, tak to jsem moc rád, ale já jsem asi na svém profilu, já budu muset tu hru ukončit a pustit ji, jo, jinak pokoupil jsem nějaký nový hry, ale to asi vidíte. Ještě mám plnou tu, ale nemůžu, takže nemůžu postahovat, ale máme tady nějaký nový kousky. Mám docela narvanýho toho switcháka, takže budeme ze switche toho hrát víc. V finále byl masakr jak to, jinak vyhrál to Flav, ty vole, takže já můžu hezky zítra říct, že Turbo Outrun s náma bude hrát člověk, který se stal tváří Twitche roku 2022. A to jsem ještě nevěděl, že tou tváří Twitche bude, takže jsem ho sem pozval a byl to obrovsky promyšlený tak. Ty jsi na to koukal celých 6 hodin, Takže jedeme z retrohráče jak minule, doufám, že to minule bylo na retrohráčském profilu. Celebrita přijde, přesně tak, já se na Flapa hrozně těším, až se osobně potkáme, protože ten kluk je neskutečný komik a fakticky jako umí se skvěle bavit s lidma a jsem hrozně zvědavý, jak si spolu sedneme k tomu Turbo Outrunu, jak nám to půjde. Ty jsi na Flapa sadil? OK, dobrá volba. No tak jo, tak Sonic Mania právě začíná. Jak máme tady jako novou věc? Streamujeme pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Vlastně středa jsou arkády, ale jakoby já streamuju od pondělí do čtvrtka. S tím, že pokud se nám povede vybrat 15 subů během jednoho vysílání, tak bude speciální víkendový stream, to se domluvíme ještě kdy. A mezi těma lidma, co si toho suba pořídili nebo co ho darovali, když ho daruješ, tak jdeš do soutěžení ty a ne ten, komu ho daruješ. Tak mezi těma lidma vybereme, vylosujeme jednoho, kdo dostane vždycky nějaký prezenty. Protože tady máme z arcade her nějaký C-čka, takovýhle věci, takže vždycky někomu z vás něco pošle, máme tady nějaký samolepky a takovýhle blbinky, tak to budeme postupně tak nějako darovat těm z vás, co nás podpořej. Tak. Bud Spencer je skvělej jinak, Eldarku, určitě sjeďte ho, my jsme ho už taky sjeli s Katem několikrát a je to super. Jinak Ripe vyhrál to Fluff. Jo, takhle jsem se dalo sázet na moje prachy, jo, já jsem myslel nějaký bodíky, víš, že se sázeli nebo něco. Ale ten subátor by byl asi půl druhýho pralesa. Jo, to jsem koukal na fotku, tam dával. No tak jo, tak my jdeme pokračovat vlastně
Počkej, my jsme hráli za Sonika i s Tailsem, ne? Teď mě pomáhal kaťák. Jo, tohle to ne, to jsme někde jinde. Tenhle ten progres já asi smažu a nechám tam jenom tohle, to je naše, že jo? Jo, protože my jsme vlastně ukazovali ty postavičky, takže já vymažu všechny ty ostatní savey, ať nás to neplete. Přesto pak za ty postavičky budeme stejně procházet soulově za všechny asi tady. Tak. Tailse ještě. Tady toho solo Sonika, tak a necháme si tady jenom tohle. Game options, jasný. A jdem na to. Týpek streamoval ze svatby, to je jako fakt? Ty pičo, to snad ne. To bych se asi na tvář Twitche tak nějak vystral teda. Nazdar Honzo, čus čus, jak se máš kamaráde? Jak se daří Honziku? Pak mi, až budeš mi čas, odepiš na tom PBčku, ať se můžeme pak nějak domluvit a zorganizovat to všechno. Jen zdravím, zase letím, jasná věc. Popatruj se. Pane, výběh hodka tady. To musím tady trošku zesílit. Kurva, už jsem se lekl, že mě zabili, a on to odsral ten, on to odsral Tailsa. Nehraje vám hudba ze hry dvakrát? Mělo by to jako krásně blokovat, tak doufám, že ne. Já jsem zvědavý, jestli tohle to úřezka konečně jako proběhne. To peklo. Je to cajk? Dobrý, tak to jsem rád. Já budu muset z toho 8-bit do, mě baví ta jejich kvalita, budu muset od nich potom koupit nějaký další ten, nějaký další gamepad k tomu, gamepad ke Switchi, protože vlastně my máme ten Origoš, jenom vlastně ten segáckej, ten nemá analogy. Chtěl bych nějaký s analogama, protože to je taková jako Čína z Alíku, že jsme ho kupovali za 800, byly tam dva v tom setu, dva stejný, akorát mají přelazený barvy, druhý má obráceně tu modrou a červenou a jsou jako fajn, ale u toho jednoho už ty analogy odešly a nejsou moc citlivý a potřebuji něco, co má ty analogy trošku citlivější pro nějaký ty střílečky a tyhle věci. Kurva, tohle je chujárna. Když zjistí, že tam vůbec nemáš skákat. Tady vlastně něco mě veze dolů, jo, a teďka nevím co, tady to. Jo, Honzo, to znám, no, ještě k tomu v tom horku, jako hlavně, ať si něco neuženeš, opatrně na to, jinak měj se, zatím čus. Jo, já jsem to vyběh nahoru, no, tak jsem Delinus? Tak. To je hezky bombový údolí. Já jsem zvědavý na ten průběh, ještě jak to dám bez kata, když tady vlastně nemám jakoby nahrávače, že jo, ten kat mě tam vyhrával v těch částech. Jako likvidoval ty nepřátele. Objednal si Sifu, ta hra vypadá moc hezky, siťáku, já to budu muset taky nějak pokoupit, no. Je to moderní beatemapka, takový mě zajímají, obzvlášť protože jich je hrozně málo už. Tohle, co tady? Aha. No to fachá ještě takhle, ta chujovina, jo, jo, jo. Aha. Tohle to je šílenost, ta obrácená polarita. Tak. Ten mě oddělal teda pěkně pitomým způsobem plamenometák. Naštěstí máme ještě furt kroužky v zásobě. Ten se tady poskáčem. No a kdo je tady s náma? Jak se máte, přátelé? Jak si užíváte horka? Já jsem byl dneska na plovce po dlouhý době. A vlastně dneska a včera, abych nekecal. Na chvilku smočit, mají tam krásně studenou vodu, bylo to super. Ale člověk je z té vody ty vole stahané ještě víc, než když něco dělá. Byl jsem teda ještě ráno cvičit, takže ono i to udělá, to je, ale... Teda jsem byl teda úplně KO, dneska jakž tak funguju. Ale kdybych měl streamovat včera, tak by to dopadlo hodně zle, ne? Vydrž, Tailsi. Mám se upocit. Tady hřmí, bouří a je tu vedro jak sklení. Hele, u nás naštěstí nehřmí a nebouří.
ale prej by taky něco mělo být, no, tak uvidíme, jak to jako všechno půjde. Hele, a já se asi takhle schovám do pryč. Hlavičku vám tady nechám svojí, když jsem sám. Tady není kaťák, tak můžu být jenom takhle na kraji, doufám, že vám to nevadí, že vidíte trošku méně toho mýho zátiší, tý mojí vesmírný lodi. Ty vole, já jsem myslel, že je poskáču. Parchanti. Tak to jsem tak nějak čekal trochu. Ne, smrtelný Sonic. Ty vole, tohle je tak vole šulinovský level. Ty včera gruntoval, ty vole, a proč gruntuješ, když je vole 38 stupňů? Nějak jasný cítáku zatím. Nezdržuj se dlouho, budeš mi chybět. Tak, tady to, wow, hele, jak jsme to prosvištěli, propičeli všechno. Tak, aby to znovu zase fachat, tak pojď, jo. Rychle nabrat prteny. Hele, a máme možná na ten, na bonus, ne? Je to tam, jdeme bonusovat. Sbírejte modré sféry, no tak pozbíráme modré sféry. Nevím teda ještě pořád, jak funguje tato technika, že to obkroužíte a v tu chvíli z toho jsou prsteny, ale když to funguje, tak to funguje. Když to máme člověk takhle všechno, tak se to nepromění, tak tam zůstanou ty. A nevím, jestli za 100 sfér třeba něco dostanou, nebo jak tohle to fachá. Hele, hopla. Takže pokud někdo ví, jak tohle funguje, tak ať se na to podívá. Nebo ať mi to poví, takhle jsem to chtěl říct. Mě z toho taky to jebe. A jizlo, vole, jak začal utíkat pozoru, viděli jste to? Už se docela frmol. Ale nevím, jestli tady vůbec mám ještě co sbírat. Ah, hele, je tady něco. A je to. Poprvé, ty vole, poprvé, co jsem něco vyzbíral. Nevím, co mi to napadlo, asi přehrátí softwaru. Z toho točí hlava, OK. Máme dotočinu, už jdem běhat dál. Kupi to, prestí to. No a kdo dorazí do arcade her 9. Na finále, na fyzické finále Arcade Fighters Challenge. Doufám, že přijdete ve velkým umlu, ať se mám s kým bavit tam. Ty vole, to jsou dementi. Uhu. Ne? Já myslel, že tím osvobodím nějaký zvířátka nebo něco. Mám takový pocit, že už se blížíme k té průserové oblasti. A já to takhle podělám, ty vole. To mi to jako nezabije, já jsem si říkal, že mi to... Ale kam mám to jít, jo? Mám nějaký okno. Teď jsem přišel, to ne, to je blbost.
Jasně. To je džuzna, ty vole. Kdo to měl vědět? Jasný, Lao. Hele, a jinak dělám to, dělám Arcade Fighter strička. Takže to, takže kdybys měl zájem, tak se mrkni na Discord AFCčka. Kdyby jsem zájem o kus, půjdu zítra zjišťovat ceny a takový ty věci okolo. A jinak, Lao, ty si můžeš dokonce na AFCčku i zasoutěžit. Protože v tom finále se budou brát z prvního i druhého kvartálu finalisti. A ty jsi vlastně sice odložil jakoby svoji účast na tom prvním finále, ale furt tam máš díky bodíkům z první řady nárok. Že pokud budeš štít, můžeš bojovat. Proč jsem to udělal, ty vole? Typni, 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 typni. Je to tam. Takže první část je za náma. A teď začne ta děsiva. Spodem to vezmem. Tyvo, to jsem se docela rozdivočil a už jsem měl strach, že to bude špatný. Hele. Bonus sex. Utíkej, utíkej, utíkej. Jdeme nabrat nějaký machy. Mám tady nějaký vyložený milovníky Sonika, je tady někdo, kdo má fakt rád jako Sonika, nemusí mi třeba tenhle ten díl, ale jakýkoliv. Nebo případně pojďte, co je váš nejoblíbenější díl Sonika? Jinak už se mi podařilo nejspíš sehnat toho Sonika 3, co jsme na něj vybrali korunky, co jsem sliboval, že ho pořídíme do sbírky. Že pak dáme nějaký Sonic 3 stream, až to dorazí. Ty vole, hele, a už letíme. Čupi to, čupi to. Teď doženeme toho blázna tamhle. Možná. Totiž lítá tou zkratkou, ale... Věřím tomu, že ho stejně doženeme tady tudy, když budeme. Nabíráme fakt jako rychlosti. Tady za ním do té zkratky, hele. Tak pojď, frajere. Naval ten diamant. Naval ho, vole. Hajzl, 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 hajzl. A je to. Dej mi to. Nejde. Dej mi to, dej mi to, dej mi to. No, to by bylo. Se povedlo. Máme nové continue, to je fajn. Tady se budou hodit. Ale mám se nechat propadnout dolů. Dobře, díky za tip. Tails to schytal, Tails je mrtvej, vole. Tak, hele, tady to proručkujeme. A doufám, že vy nebudete určitě jenom lurkovat, že budete trošku ty vole si povídat. Já to chápu, je málo hodin a je vedro, ale přece jenom no tak.
Ale Lalo, nemusíš být jenom do počtu, ono se bude hrát 5 různých her na tom finále. A přece jenom už jsem se přesvědčil, že už na minulém finále dokonce Future Boy přemohl MSX, mám takový pocit. Což se moc často nevidí. Takže já věřím tomu, že může nastat situace, kdy rozjedeš fakt bomby. Tak jo, a jdeme si pro modrý safíry. Modrý sféry, pardon, já říkám safíry. Pojď tady, bro. To byla hnusná klička. Doufám, že Adam už toho neblije. Takže já skoro jo, teda. Nabíráme fakt jako nepříjemnou rychlost. A už mi to jde líp, než mi to šlo minule, ne? Ty vole, dvakrát plný bonus. Zatím ti to neprošlo, Fligo, no tak já doufám, že ti to projde. No a co to? Koukal jsi na ty hry? Co teda budeme pařit? To z toho si dáme? Na streamci. To ti prošlo, doufám. Je takhle, já můžu demolovat tyhle koule přímo, jo? To je docela zajímavá informace, to si nepamatuju, že bych předtím dělal. Hele, tam zaběhlo to. Proč tam zaběhá, já nemůžu, já myslím, že to nebudu muset. Tak dáme toho Daka? Já si myslím, že ten Lion King je přece jenom furt dost těžkej. A to nechci Krpatou žádným způsobem podceňovat, ale vím, že ten Lion King jako demoluje nervy i mě. Aby jsme tady na streamu s Kuděrou nehráli furt první level. Tak naplánem toho Daka, co ty na to? O, ty fantíci byli divní. Dobré. Tak dáme Quackshot. Ty vole, to je šmejďárna. Mě to odval ten vítr. To jsem teda teďka se lek jak svině. Jočkej, ono to vlastně funguje jak to, ne? Breč. Wow. To byla divočina, ty vole. Tohle. Já si myslím, že už se blížíme tomu pitomýmu místu, ne? Docela jako. Rychle. Tady další bonus, docela mi teďka ty bonusy jdou, tak snad mi to vydrží. No.
no. Ale tady se trošku nalutíme tu rychlost. Jsem zpět, super siťáku, vítej back, vítej back. Ty vole, jumpy. To je Mach 3 aspoň. Mach 3 turbo, jinak to není ono. Dochází nám teda dost nepříjemně čas. Co je? Dobrý, to už je lepší trošku. A ženem za frajerem. Uhu, teď jsem to vybral jak blázen, viděli jste to? Hele, tady to prolítneme takhle. Uhuhuhu. Tak nic, tak... Tenhle bonus nevyšel, kamarádi. Tenhle bonus jsme nedali. No, nevadí. Já mohu možná na storíčka dát ještě toho, že streamujeme, ne? Ať se potom lidi dozvědí. Takže máme asi miliony sledujících, takže... Ježišmarja. Kurva, tak se zastav. Teď tě jdu fotit, kam. Moment. Dáme to do stories na našich sociálních sítěs. To radši pauzu, abych se ještě nedojebal na něčem. Tak. A už to sdílím. Už to tam pálím. Adam nám to hypuje, díky moc Adame. Jsem rád, že takhle aktivně využíváš ty naše emoty. Jinak přiznejte se, hlasovali už jste na Discordu v té VIP sekci pro předplatitele o tom, co se bude hrát v následujících streamech, vy co máte saba. Dali jste tam už ten lajček. Něčemu. Hopla. Já teď nemám trefil, viděli jste to? Méčko jedno. Co to tady? A, odpálilo tu díru. To je krysa, ty vole, pitoma. Hned první a dost 4 hry, jo, jo, jde jich kolik chceš, prostě ať to. Ono stejně jako ty hry budeme hrát všechny, ale vy rozhodnete o tom, který z nich přijdou dřív na řadu. A zatím tam vede Lví král a vedou tam Sunset Riders. Takže to nás určitě v oboje v brzké době čeká. Pokud to tam někdo nepřehypuje a nenás tam toho víc. Lion King musí být, ty vole, ty jsi dobrá. Jo, takže zlatá odráží, já jsem jí chtěl už přeskakovat. Tak, vyberem to tady, hele. Tak, čo dalej? Kurva, už jsem z toho takovej to, vykoukanej z toho bonusu. Hele, tady. Ty 22x zbývá. Hele, další políčko. Tohle je lepší než to hůnění toho ufouna. Tohle to mě aspoň trošku jde. Jasný, třeba nebude tak těžké, Lví král je úplně v pohodě, že jo.
to je pohodovka. 4 poslední mám někde hledat, jo? Vidíte modrou kuličku, tak kvičte. Takže já nevidím nic. A hele. A mrchy. Tam, ta, da, da. A já nevím, co to získávám. Jakože Lion King je kategorie oddechový, jo? Tak to nevím, co hulili ty tvůrci. Tak to je vám házet sprintíka. Trošku ve mně hrklo teď z těch vodláků. Ale to už dáme ten level dneska. Tomu věřím, že jo, že už se mi to povede držet správné tlačítko na to, abych to proběhnul. Nevím, na co bych je zabíjel, když... Pátý život, ty vole. By bylo? Kudy dál? Šup. Aha. Dobré. Už abychom byli z tohohle ledu pryč, fakt je jako docela nepříjemný. Fakt si ho moc neužívám, abych pravdu řekl. Nebo užívám, ale je to takový jako masochismus trošku pro mě. To je debil. To je fakt debil, ty vole. Tak, už je to mej. No ale já jsem byl někde tam, jak seš mezi těma kostma už, jak tam jsou ty hyeny nebo co to je, a tam už to je docela masakr. To bude druhý level, si myslím možná. Jo, to je svině. Pak cípni. Tohle mě mohlo pěkně bolet. Pak vím, že tam skáčeš na nějakých, po nějakých těch zvířatech, že jo, nebo jestli to je druhý level, jak tam je ten, jak tam zvedá hlavu ten, nebo chobot ten sloně a po těch hrochách tam skáčeš. Ty pičo. Vůbec nevím, ty vole, co se dělo teď. Hele, my jsme někde u bosáka, to jsme minule nebyli. Ale toho ty vole nezabíjí, tohle, že ne? Toho jenom jo, už vidím, bodláky, okej. Okay. To si trošku tučím, co se po mně chce, ale... Jo, počkej, teď budou bodláky na druhé straně, jasný. Ty vole. Nevadí, už tuším, o co mi jde. Jo, teď máme bodláky z obou stran, takže to je Eggmanova pasáž, který je tady úspěšně odstřeluje hajzl. Tak, teďka jdeme teda sem. Obsluhu na bodláky, jasný. A on se praští sám do té jeho tlamy. Jo. To by asi šlo. Takže tohle tomu bere HPčka, jo? Když ho napálíš do té prcky jeho. Dobře. Teď teda nevím, co mě zabilo popravdě. Aha. Hráli jsme to dlouho, ten level, okej. Okay. Ale to nejdu od začátku, nedoufám, to mě hodí jenom na zpátek. Naspátek před tenhle ten fight, ne? S tím šmejdem.
Jo. Tři prstínky, ty vole, to je pecka. Egeši jeden, ty to nej. Pavoučí, já nenávidím pavouky, už jsem ti to říkal. A ti to chutná, vole. Šmejde. Fakt mě z těch trefit, jo. Ne, tak už nic. Naštěstí on jako moc úplně nemíří dobře, takže on se dá docela jako dostat. To jsem si poslal sám, to vím. To poznám. Ty vole, tejo si, na druhou stranu se měl odpálit, kam. To tejo zajebal toto. Že když to tylo pokazí, tak z něj nepadaj ty. A už mohli po něm, ne? Teď jsem jim propad, ty vole? To jsem myslel, že mu dám damage, jako. To bylo docela trapný. Ty kokote. Out cafe. Yes, ty vole. Yes, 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 yes. Jak zvládám teplo? Hele, jako já docela dobře. Já jsem docela teplomilnej, já spíš nemám rád zimu. Takže tohle to dávám docela na klid. Já si to docela užívám. Je to tam, ty vole. Je to tam. Díky, brácho. Díky, Pligo. Co nás čeká teď? Mhm. Je zase nějaká další divočina. Hodíme to chvilku takhle ve fůlu zas. Tak jsem mohl vlastně vyto, že jo, když jsem tady sám. Moment. Webkamery, hele, a dáme se takhle hezky do zoomu. Najednou jsem nějaký větší. Mám tam prázdnej chat záznam, ty mám si to zaplnit. To nepropisuje a bude to vypadat jakože to, jakože... Se mnou nikdo nepovídá, já povídám si pro sebe pak záznamy. Pojďte, jo. Všichni hájí nějaký emoty do chatu, kdo jste tady. Jo, ok. Takže svítící mrcha otvírá cesty, dobře. Máme tady nějaký měkký pásy. Wow. Uvidíme, no, snad jo. Snad to bude jízda, no. Já doufám, že se nás nevykašlou naši paní správcové s mečíkama a přijdou se podívat a když tak to tady budou nějak korigovat. Ty vole, jed doktora Eggmana, jo, ok. Takzvaná Eggmaniáda, víte co, jako... Limonáda, ale s Eggmanem. Takže je. Uhuhu. Jo, my na tomhle to magnetizujeme, jo, no tak jo. Ty pátky to potahali za mě. Frajer teď začne řezat pilou tady? Vy to neslyšíte, my tam máme ten equalizer. Kdyby vás to rušilo při mým mluvení, tak dejte vědět a já zavřu okno. Já jsem si to myslel, že tam bude bod. Proč by tam jinak ty téčka tak vedly?
Už jsem nestíhal skákat, ty vole. Pizza power! Díky, siťáku. Jinak Honza, co nám tady psal do chatu, tak je Honza, který nám půjčil Turbo Outrun. Takže já mu za to ještě musím poděkovat, on teda už utek, ale jsem mu za to vděčnej, protože tuhle tu hru originálku já ve sbírce nemám a jsem rád, že se mi ji povedlo sehnat. Od něj takhle si můžeme, když tady bude Mr. Fluff ukázat originální hardware za to. Názdar fucking Honzo, ty vole, teď jsem kvůli tobě přeskočil za tu, to je všechno tvoje vina. Všechno je to tvoje vina, vole. Ty vole, frajer sere už mě, moment, schovávám webku a jdu zavřít okno. Protože pak tady ty píče něco, vole, řeže pilou a já, vole, z něj tam psotní. Magor. Fatality. Fatality, vole, spadlo mi cigáro, kvůli. Děti, nekuřte. Co, co fucking Honza, vole, už má to, Madmonk, vole, sponsoring, nebo jak to vypadá s tebou? Už to porod se tváře piče budoucí. Co to bude naše vlastní soutěž? A bude se hodnotit něco úplně jinýho? Fumality, co je fumality? Teď dám studio v tom barberu, no a pak toho, pak co, pak tvář píče, ne, rozjedem, konečně. To bude profesionální soutěž. Takže mi spadlo cicháro, OK. A teď teda bude flapality tady. Názdar Snoopy kučku, skámo, čau čau, jak se máš? Jak se daří? Jo, takhle ono to fakčí. OK, a kam teď, vole, co? Tam byl život, tam kdyby byl rychlejší, tak asi dostanu život. To už jsem pochopil, ale teď nevím teda, co mám dělat. Čo mám robiť? Aha, já v tomhle to můžu takhle jako... Jsem třeba taky nevěděl. No, tail si, ty vole, to bude ono. No ale, vole, musíš se mnou letět nahoru, ty magore. Pozor, hele, už to mám. Dobrý, tak jsme sebrali bonus a co dál? Víš, už se očividně nevypinká. No to vedro je, no. Takový trošku čajze, ale... Nějak roztočit? No a awesome, vítej tady pane, čau čau. Ale zítra je u nás jako host Flap. A to jsme ho zvali ještě, když nebyl slavnej, ty vole, takhle dobrými jsme. Vypočítavý mrtky. No tak takhle zase v tomhletom kole, vole, skapu na time limit, to není moc dobrý. A že po tom šroubu se mi to neto. Po tom šroubu mi nějako neběhá. Hele, želvi čekám, až mi odepíše můj kamarád, který má člověka v ERCčku, aby jsme zjistili, jestli je tam budou mít naskladněný nebo ne. Je vole fakt někdo nějaký typ. Třeba nevím, jak to udat jako pro jednoho hráče, aby mě ten Tails vynesl. Pojď, pojď, ještě. Jo, ty vole. Dobrý, dík. Teď si klidně skapej. Proč mě to neodpinklo nahoru, ta svině? Dělej. Takže nejsi sračka, ty oce.
3 mm. Jo. Ty vole. Názdar Petr Václavík. Čau, vítej tady. Vítej, pane kolego. A kdo se zítra těší na kapitána Flapasem? Kdo se těší na naši společnou streamovačku? Já vůbec nevím, co se po mě chce tady, ty vole. Fakt netučím. Ale začínám s toho být lehce podrážděný, jako na rovinu. Tady je to nějaký rozbitý, já bych to zkusil tady jako... Proč mi to předtím nerozbil? Tak je to koko? Hlavně, že je v bublině, ty vole. Na tvář Twitche se těšíš, tak to jsem rád. My se zrovna dneska ještě volali, abychom si to potvrdili, takže věřím tomu, že ten nás Štěpán jakožto obrovská celebrita teďka nevykašle. To je ale nepříjemný level, toto pánové a dámy. Velice nepříjemný level. A nebo má nastavenýho budíka, OK. Ty vole, to jsem myslel, že to... Všechno teda proskákaný úplně na poslední chvíli, ale... Tak jo. To tu máme dalej. Tady všimli jsme si v tom předchozím levelu, že tu pasáž, jak jsem předtím nemohl proběhnout, tak jsme do ní nakonec ani nešli. To myslím, že jsme tam ani neměli líst do té části, protože jsme šli úplně jinudy. Běžíme pozadu, teď popředu, a. Wow. Kurně, já mám šel životu. No, za chvilku jeden přijdu, protože bude timeout. Jo, hele, drtička, ty vole. Teď tam hraju frisbíčku k mejdi. Jak skvělá fyzika těch pásů, to se mi líbí, to by prostě asi normálně Sega nedala, si myslím. A to samý efekt, když se točí na tom kole, jako to vlastně zabírá ze všech stran, že fakticky mu tam dodělali ty sprity jako takový od toho 3D efektu. Moc hezká je ta hra, moc hezká. Historie se neptá, vítěz je vítěz, OK. Ty vole, mě to tak zmátlo, jak tam udělali ty prstinky z toho, že jsem to posral. To jsem neměl, ale to nevadí. Ne, to je zpátky tam, kde jsme byli, to nechci. Třebu. To vidím, že se to loopuje. Nebo to je hrozně podobný a profil jsem bonus, ale myslím si, že to je spíš loop toho stejného dokola. A je to čas. Si někde kouknu na záznam, určitě mrkni. Já ani nevím, co tam dělali za disciplíny. Já jsem to jako proklikal, viděl jsem, že tam nějako seděli v jedné místnosti všichni, hele, jak je ta ruka skrze ten rámeček, to je super. Že tam všichni ty porodci seděli jako v jedné místnosti a kluci asi streamovali, nevím, jestli jim tam dávali nějaký otázky. Mám pocit, že snad ten,
Tukan to uváděl z replaye, nebo kdysi z replaye, že jo, dneska už. Dneska už ne replay. Ale ještě jeden bonus svouknem. 98 modrých safírů, jo? No tak jo. Tady se asi všechny jako proměnit ještě na ty, na kroužky. A ty kroužky můžou ještě jako... Když je taky vyzbírám všechny, tak asi to taky spustí nějaký jako... lootovací bonus nebo nějakou píčovinku navíc ještě dostanu, si myslím. Ale to se mi nepovede. Já už tomu nevěřím, vole, to pro mě vždycky všechno v ty mince. Je to takový zlověstný. Co, teď jsem myslel, z toho budou mince, no? A už mohu nějaký boss fight, ne? Si tak říkám. Že už... Aha. A je to tady. Jo, takže frajer prostě řezá bedny, dobře. A ty vole, co s ním? Aha, nabourá do toho, nabourá do oranžový bedny a jde o pilku na chvíli. Dobře. Jasně. Aha, jak ho mám teď asi trefit, vole, Magora. A ještě jednu ti dám, pojď. Je to někde ještě vyvýšený tady. Jo. Hej, to tam máme, dalšího bosse, dámy a pánové. Máme další levelic. Za respekt a díky za to, že sleduješ náš YouTube, tyjo. To mě moc těší, že někdo sleduje ty záznamy. Přátelé, chvilku pauza, za chvilku jsem zpět, nechoďte daleko.
Tak jo. Zpátky jdeme pokračovat. Jo, to se zničit nedá, dobře. Jo, ty vole, teď jsem se... To jsem úplně nechtěl, tak to se propadnou teda. No to nevadí, vysvině, tak to dáme jít. Hopla, ne. Už si nevemu. Kláda do drtičky, jo, a už je to řízlo, jo, a teď to ještě není vyčerpaný ani. To je fucking podvod. Prteny. Vyskáčem si odsaď pryč. Jo, už na to nemůžu prostě dupat vůbec, jo. Tak to mě to... Trhně teploutví teda. Ty vole, datele, jak tam cipe bomby, ne? Jo, tak to dík, že jste mi řekli, že tam třeba jako už nemůžu skočit. Tam mohla být třeba nějaká láva nakreslená nebo něco. Jakože najednou ti ten level prostě skončí, to mě u těch skákaček vždycky hrozně sralo u těch her. Ti tam prostě jako skončila úroveň, ale neřekli ti, že už nemůžeš nič. Celou dobu klesáš a ejhle, ono to ty vole svině najednou nejde. Ten ještě posral dost. Budeme to zkusit vrchem, předtím jsme šli z podíáka. Ua, jsem myslel, že už nedám. To už jsem se tam viděl napíchnutej. To jako nerozcupuju, jo, takhle. Fakt ne, ty vole, to je debil. To je fakt debil. Mimochodem, tohle je level z nějakého Sonika, anebo je to nějaký jako přidaný pro tu Sonic Mania, nevíte někdo? Protože já jsem teda jedinýho Sonika nehrál trojku a toho Sonika CD, ale tenhle level rozhodně neznám. Přijde mi cool. Uhuj. Bonusing. Aha. Hohoho, to bylo těsný, ty vole. Ačky, než se zpamatuju, že mám zmáčknout tu šipku dopředu. Jsem posral úplně. Zimní zahrada, ty vole. To je třeba chytrý, jak se to vlastně propadává tím, jak tlačíš na tu pilku. Ty vole, dobrý ledoborec. Vůbec kurva nevím, co se mi to tady děje. Doufám, tady dole nechcípnu. Ne. A, takže musím na ledáka, abych rozbil ledy, dobře. Tak se říká prolomit ledy, ty vole. Ale tam je schovaný Eggman, toho nechcem. To by nám vzalo kroužečky. Hele, já jsem taky nikdy nebyl úplně Adame, Panda Sonika, nějaký skalní.
začal jsem ho mitrát, až když jsme ho hráli tady na streamu. A pochopil jsem, jak to je s tím tempem. Nesmíš hrát úplně dopředu. Čím pomalejc chodíš, tím je to lepší. Čím jdeš rychlejc, tak tím víc se pak ztrácíš a je to na hovno. Ale mi naběhneš vždycky do nějakého průseru. Tohle furt nevím, jak mám rozbíjet teda. Takhle to prostě nejde. Skvělý, ty vole. Vždycky štve, jak ty kroužky vytratí úplně všechny. Kdybych vždycky ztratil, já nevím, 20%, takže čím víc jich máš, tím víc jako vydržíš. Ale to, jak na ně vždycky o všechny přijde, tak to mě fakt působí nervy docela. No to nevadí. Jdeme dál. Tady jsou hrozně hezky použitý ty barvy, jako ten level je pak kouzelný, to se mi moc líbí. Tak jestli se mám nechat tímhle. Máme novýho followera iFumi, dobrý den. To jsou k nám hosti, zdravíčko. A zdravím pana Buba, čau, vítejte u nás přátelé, ahoj. Jak se máte? Jak se daří? Tady dneska perem se Sonicem. Křičník Twitch, co jsi tím chtěl získat, Lao? Odkaz na Twitch? Ty jsi na našem Twitchi. Twitch a Twitch? Pane Honzo Lao. A co se stalo, že iPhone mi zavítala k nám? Doufám, že ten nickname nešlo teda nějak špatně. Tak, hele, tady to takhle zprolítáme. Wow, pozor. Delty jsou to, jsem zjistil jenom jednorázový. Ještě, že ten Tails se nepočítá, že ten mi to nemůže zmrvit teda, protože by mě právě připravil o tohle tu skvělou odrážku, která je úplně topová. A jinak, pane Bubo, ještě jednou tady oficiálně vítám. Ani si nespomínám, že bych někdy tvůj nickname viděl, že bys nám dal follow. Takže jestli tak stalo, když jsme byli offline, tak ti za to moc krát děkujem a vážíme si toho. A hele, máme tam boss fightek. Ok, takže ho musíme trefovat, když skáče, to už jsem pochopil. Ale na mě jako číhá, nebo... Jo, hele. Vyšlo. A házíte na nějaký nepříjemný hvězdice. Teď ho nakouřím, jasný, hele. Tup. Tyvo, tak teď jsem si vůbec... Ano, jsem tu teprve po druhé. Tak doufám, že se ti u nás bude líbit. Máš rád retro hry? Co rád paříš? A pojďte všichni, dáme jako anketu. Ty z vás, co se ještě jako nechlubili v poslední době, tak co rádi paříte, po případě máte něco rozehranýho teďka? Ty vole, tak ty hvězdice jsou docela jako pakárna. Teď trošku zmenšíme to tempo. Tak třeba vyskočil na mě ten čuli. Zároveň, aby teda ty hvězdice jako nešly na mě. Ty vole, tak to mě nevychází. Tak ten si se mnou teda vysloveně vytřel prdel, jako. A teď mu prostě to, jako by, krátíme život, no, frajeru. Tak pojď. Ahoj Péťo, děkujeme, želví síla, vítej v Ninja klubu. Teď to jde, pak jak hází z těch hvězdic, tak už je takový docela jako nepříjemný ten pán. On totiž nepřijde, že sám o sobě jako ani neútočí, a když se přiblížíš k němu, tak udělá to, že vyskočí a hodí ty hvězdice. Nebo já nevím, ale ty vole, teď mě teda docela nasral. Teď to bylo hodně debilní, co mi udělal. Na Segu máš nejlepší Streets of Rage 2, no tak to seš můj člověk. Vítej v klubu. Streets of Rage je nejlepší hra na světě. Já mám teda radši ještě ochloupek trojku, ale oba dva ty díly jsou úplně úžasné. Ty vole, přece mě nemůže takhle nakládat. Thank you.
to není správný, abym takhle udržoval. Tam půjde jedna přímo na mě, to vidím. No jasně, vole, jasně. Sice ho asi zabil Tails, ale... No, trojka už má takovej jako víc do techna. Trojka už má takovej víc technický soundtrack, ale mě to teda popravdě nevadí, on je takovej pěsilej, šílenej. Mně se tam víc líbí ten herní systém, no, že tam ty postavy všechny běhají, že se ti nabíjí ty powerbary. A pak, jestli jsi nehrál, tak doporučuji Streets of Rage Remake. To je úplně nejlepší Streets of Rage, co vyšlo. Hele, ty vole, Eggman. A tak to nám zase někam pošle. A nebo že by fight s ním, že by jsme byli na konci hry. Ale to se mi moc nezdá, to se mi nezdá, že byl konec takhle brzo. Stardust Speedway, OK. Tam zase chvilku hodím i s chatem. Jsme tady krásných 12 diváků. Tak tohle doufám, že se bavíte. A tak kouknu, takže předpokládám, že neznáš. To se mrkni, teďka vyšla nová verze, myslím verze 5.2. A nějaký frajeři se prostě rozhodli, že spojej do jednoho všechny díly Streets of Rage a je to fakt super. Ty vole, to jsem úplně nechtěl tohle právě. Stoj. Jo, ten čert tam na mě něco blije, jo? No tak dobře. Ty vole, tady teda lítá ta spousta jako divných věcí na pozadí a docela jsem z toho zmatený, ale... Když tam jsou ty světlušky, tak je to takový, že... Zas bude Blade něco, jo. OK, takže i světlušky jsou v téhle hře sviní. Lidi, bacha na světlušky, chtějí vás poblejt asi kyselinou, předpokládám. Co teď? Co to je? To je takový majský chrám, jestli jste viděli film Sonica 2, tak mě ho to připomíná. No ale v tom Streets of Rage Remake, pan Bubo, tak oni vlastně spojili, nebo pane Bubo asi, tak oni vlastně spojili všechny... Co je za štědle, nedá mi nějaký klíč nebo něco? Nedá. Spojili všechny Streets of Rage dohromady. Mrkni se třeba na YouTube, je Retrohráč, když zadáš jakoby náš nickname a dáš tam Streets of Rage Remake, tak my jsme to snad 6x tady hráli už, protože ta hra je fakt skvělá. A vlastně tam postupně odemykáš postavy z těch předchozích dílů a máš tam i jako na výběr cestu, kudy půjdeš a můžeš se prostě projít jakoby po všech těch Streets of Rage původních hrách, plus tam jsou nějaký nový levely, prostě to všechno úplně krásně spojili dohromady a fakt je to úžasný. Ty vole, tak tady v tom levelu se ztrácím jak prase teda, jak je všechno zelený, tak úplně dobře se mi na to nekouká, popravdě. I když je ten level krásný. Jo, takže to je jenom hlava od tohohle stahovátka, to tam není žádná jako. Potřeba bych aspoň jeden kroužek. Je škoda, že ten Streets of Rage Remake dělal nezávislý studio, který byli fanoušci. A Sega jim to potom jakoby zakázala, dá se říct, a ten projekt celý jako stopila. Že to nebyl, není to projekt Segy oficiální a oni ty blbouni to takhle jako oddělali. Že ta hra nikdy nevyšla oficiálně, že se dá prostě stáhnout zdarma na netu, ale mohla to dotáhnout na konzole. Mohlo to klidně být třeba na Switchi stejně jako tenhle Sonic. A oni se prostě rozhodli, že ne, že to ofikovi dávat nebudou a úplně mě tím naštvali. Hele, tak teď jsem fakt blbej, teď fakt nevím, kam mám jít. No a jak se má vůbec Péťa? Ta nám napsala akorát good luck a pak nic. Že Péťo, jak se daří, co je nového. Jako podle mě je ta cesta dal tady, jo, ale... Nahoru? Jako tam zpátky, jo, myslíš? Tady toto se chytit nechce. Jasný, zatím si ťáku, čus. Ne, když blije, tak ti nemůžu
Jako tady nahoru nevím, kudy pligo, tyjo. Tejo si kámo, vole, ty se zbagnu. Ty jsi doslova bagnutej. Bože, co budu dělat bez tého se. Život skončil. No, jsme někde na začátku lebe. A tady baby 42 přišel. Ahoj, a tady baby, vítej, vítej. Pomocí lišky nahoru, ty vole, tak to mě nenapadlo. Jsem degenerát, vidíš to. Vítej, vítej, a tady baby, čus, snad tě to tady s náma bude bavit. A Tárko tady teda moc jako nejedem, respektive vlastně skoro vůbec, ale přesto je tady spousta skvělých her a třeba ho jednou i zařadíme. Předpokládám, že ty budeš asi obří panda Atari podle toho nicknameu. Jo, ty vole, hele. Já furt zapomínám toho lišáka využívat, jak tady není Petr, no. Byl zvyklý, že asistoval, tak je to takový smutný tady bez něj. To mě to vyplilo zpátky a ještě mě to ujebalo o kroužky, no to je bezva. Vlaď, brácho, jo. Díky, bráško. Letíme někam dolažit. Striker nás začal sledovat, nazdar Strikře, vítej tady taky, čau čau. Já jsem Amigista, tak to se sem trefil jménem, ne? Ale jinak Amiga scéna jasný. Ta je v Čechách hodně velká. Jezdíš třeba na Amiga víkendy do arcade her? Protože pokud jo, tak věřím, že už jsme se možná i nevědomky, ale určitě jsme se setkali nějakým způsobem. My tam býváme s retrohráčem pravidelně, vždycky se podívat. Já teda doma Amigu nemám, ani jako nezbírám nějakou moc počítače, ale musím přiznat, že na tu Amigu vyšlo několik skvělých her a je fakt, že ty hry mají vždycky jako o chloupek lepší grafický zpracování nebo zvuky než ta Sega. Já jsem hodně Segař, proto tady máme vlastně pořad, který se jmenuje Sega Mega Drive Challenge. Kdyby o tom někoho z vás zajímalo něco víc, tak napište do chatu výkřičník Sega, ono vám to vysvětlí. Ale bezkrátce jde o to, že jsme vlastně hrajeme tady z originálního hardwareu vždycky ty hry. Protože já jsem samozřejmě taky herní sběratel, no a máme tady, vybrali jsme prostě asi 150 nejvíc cool her, co vyšlo na Sega Mega Drive a každý úterý tady paříme jednu z nich právě. A zítra k nám přijede legenda, člověk, který vyhrál tvář Twitche, kterým je Mr. Fluff. To má jiné souvislosti, Amigu jsem bohužel dávno prodal, teď mám právě to Atari ST, jo, ok. Arkáde hry sleduju, chystám se tam jet, ok. To je škoda, že jsi to prošli, protože ten Amiga Weekend, on ho dělá asi dvakrát do roka. A byl tam shodou okolností právě 14 dní zpátky, nebo dvakrát do roka, jestli on to dělá. To je pičák. Zrovna právě my jsme tam byli a vlastně je to o tom, že Honza tam vystaví v aréně Amigy. Je tam asi 10 Amig, má tam asi milion disket. A ty si tam můžeš prostě proběhnout a zkusit si, co si chceš zahrát, zkusit si, jakou Amigu si chceš zahrát. A samozřejmě jakožto Amigista předpokládám, že budeš znát Červa, Jakuba Červinku. A ten tam byl minule taky, já jsem právě seděl u něj a sledoval jsem ho, když pařil Guts na Amidze a byl to úplně skvělý zážitek ho při týře sledovat, protože ta hra mu fakticky jde, tyjo. A samozřejmě jsme pokecali hodně v těch hrách, Amigách a i o té taktice, jak se v těch Guts vůbec někam dostat. Dost často tam bývají taky kluci z Retro Nation na tyhle ty Amiga víkendy. I Dana Vávru jsme tam potkali. Na Amiga víkendu. Třeba padne i rekord sledujících. Teď nevím, Peti, jaký rekord myslíš? Hele, Jirko, já nesleduju ty gameplaye, jak jsem ti minule psal u ty Final Vendetty. A já vůbec netuším, jak je tahle ta hra dlouhá. Vůbec nevím, jako jestli mě čekají 2 kola, 15 kol, nebo co mě tam čeká ještě. Takže rád bych ti řekl, že jo, ale pokud je to na dalších 7 hodin hraní, tak to asi nezvládnu dneska. Tyhle, to je takový debil tohle.
Nasrat, už tě nebudu zabíjet, jsi nepříjemný, pane. To tamto, cvaka a zubama, ta mrcha. Jo, okej, okay, kápu. Je to kráva. S Fluffem jakože to je na kanálu? Hele, já to trošku jako taky tuším, že by to mohlo padnout. Ligo psal, že odhaduje, že tady bude tak 200 lidí, hele, já už jsem vůči tomuhle skeptický, protože vím, že tak to úplně vždycky nebejvá, ale věřím tomu, že na Fluffa se lidi přijdou podívat. A já se hlavně popravdě těším na to, až si se Štěpánem pořádně zapaříme ten Outrun. Věřím tomu, že to bude super, protože on říkal, že o té hře i jako něco ví, takže předpokládám, že to má i trošku naskylený. Time over, tyhle, to si děláte prdel. Time, jo, díky Adame, že jsi mě upozornil, no ale víš co, já si do těch věcí nevšímám. Je fakt, že ten time je nepříjemný, já ho zase nechci vypínat, mně to přijde takový jako podvod, když si tam vypneš ten time. A kde mám parťáka, parťáky někde odjetej, ty vole, nevím kde. Ale prej snad nebude asi ani zítra, vypadá to, že i s tím Fluffem tady budu nakonec sám. Je to tak. Ale hele, musím poděkovat oficiálně Honzovi Křenovi, protože já tu hru nemám ve sbírce a Honza Křen mi ji zapůjčil a bleskově mi ji poslal přes zásilkovnu, aby jsme to tady mohli hrát z originálu, aby jsme si ukázali originál. Takže Turbo Outrun Honzy Křena bude zítra na našem streamu. Je to tak. A nijak jinak. Počkat. Tady zaříznu ty boky, ať teda nejdu to. A můžu být třeba takhle třeba. Co? Moment, já tady ale zařezávám něco jiného, než co jsem chtěl. Já musím tady. A tady to musím zaříznout. To je hustý, co? Jak se vám tam posouvá? Už fakt ty jebe, ty vole. To je tím horkem. Hele Honzo, to je jak na té tvojí fotce. Respekt plus, Peťo, ten zrovna není vidět. To mě mrzí, ale já ho pak na vlastní náklady tam spustím. Slibuju. A jdeme zpátky do gameplayu se. Hodíme to takhle na fullu teďka. Máme tady 20 diváků, přátelé, zas vás tady je 20. Kde vy se tady berete furt? Co tady pohledáváte? Já jsem šel k bosovi bez prstínků. Tak to jsem měl i ten timeout asi před bosákem, ne? Těsně. Jo, ty vole, tak tohle bude prdel. Blicí světlučka, vole. Aha, vetřelec, ty vole, je tady. Nazdar, Alois, vole. Díky za vetřelce, Lau. Já se takhle sednu dál, ať ho vidíte za mnou pobíhat aspoň. Ty vole, to jsou čůzy. Tak teď jsem byl asi moc kamtivej. Hele, keď tam kdo bude stíhat čítat chat, hele, já věřím tomu, že já, my dáme nějaký ten pomalej režim asi. A on... Takhle honem dávej, on tam je ten countdown, já musím počkat, až bude ten časový limit. Díky Snoopyku, díky. Takže Peťo, aspoň tě to donutí tady s náma zůstat po chvilku díl. On ten Outrun budeme hrát pro jednoho, takže vždycky, když bude hrát Fluff, tak budu stíhat čítat chat. A když budu hrát já, tak se bude asi zajímat Fluff, po to věřím tomu, že vám bude chtít odpovídat a... Jsi ale hnusná světlučka. Vy ne. A je to ta prasárna, protože poprvé tady před bossem nejsou žádný ty, nejsou žádný prstínky, abych měl aspoň jako více pokusů na ní. Že ne. Nechoď pryč. Neopouští nás Péťo furt. No hele Péťo, to je kvůli tobě. Čumím na ten chat a podívej se, co se mi stalo. A už i ten vetřelec z toho studia odešel, je znechucený.
Segu jsem nikdy neměl, tak koukám, hele, tohle zrovna Segovka není. Tohle to je jakoby remakeová hra už na Nintendo Switch udělaná, ale jak jsem říkal, určitě přijď v úterý, třeba zítra právě, až tady bude ten flap s náma, jo, a vlastně já ti hodím do chatu informace o tom, tady máš teďka info o tom, co to ta Sega Mega Drive Challenge, která probíhá každý úterý, je. A jinak vy, co jste přišli nově, budu rád, když nás budete sledovat i na Facebooku a Instagramu a na YouTube. A koho z vás to zajímá, tak se napište do chatu třeba vykřičník Facebook nebo vykřičník FB a dostanete odkaz na tyhle ty sociální sítě, co vás zajímá. Vykřičník Eagle, vykřičník IT, prostě podle toho, co vás zajímá, pojďte tomu lajkovat, protože tam se dozvíte informace o našich dalších vysíláních, co, kde, kdy, jak a proč. A Adam už tam nahodil Facebook, díky Adame. Díky Adame, na Instač. Tak a já se budu teďka koukat na tu pindu, co tady dělá, aby mě nespálila hlavu. A Lao opakuje to samý, díky Lao. Tak pojď, oběv se, pojď. Hnedka dostane petelici ze startu. Já tady pojdu se světlutkou. Je tohle to možný? Haha, názor Pottergeista. A je to. Je to. Vám tam ta Péťa předtím dávala, to byl Respekt Plus, pokud si správně vzpomínám. Respekt Plus, tak já si ho tam zkusím říkat svaknu, jestli už to odběhlo. Můžu. Díky Péťo, díky. A hele, už jsme někde úplně do nějakého toho, do nějakého šíleného toho už se ženem. A Adam tam nahodil emoty, díky Adame. Díky Peťo, vážím si toho, díky moc za každý bitík, za každou korunku a za každý sabík, co nám posíláte, kupujete, věnujete, vážíme si toho. Jen když je vás tady teďka takhle hodně, tak ještě zmíním jednu důležitou věc. Dole tady vybíráme korunky na hru na Shadowdancera, snažíme se pořídit do sbírky, aby jsme ho tady mohli pak zahrát z originálního hardwareu, ale jo, to, že to mi ubližuje tohle? Ne, jo, tady tyhle mrchy, aha. A další věc je, přidali jsme vám ještě novinku, pod tím je sub goal, chceme nazbírat 15 vždycky subů během jednoho streamu a pokud se nám to povede, že během jednoho vysílání se tady padne 15 předplatných, tak dáme víkendový speciální stream, kde budeme ještě k tomu potom jednoho z vás losovat, co jste ty suby nakoupili, budeme losovat jednoho z vás a ten dostane nějakou cenu, můžete dostat nějaký C-čka arcade her, tam máme nějaký náramky, nějaký přívěšky, bude to samozřejmě i o naše samolepky a tak dále, takže kdo chce víkendový extra stream plus soutěž, tak může právě tím subem se pokusit, aby jsme toho docílili. Tohle je docela protivní. A už tady to, už je ta pasáž úplně jiná než ta první. Všimli jste si, že už ani nejsme jako ve stejným tom? Díky ty vole. Já jsem dělal nahoru na ten loping, to nejde, tak ne no. To je svišťák, panečku. Tady mi to přesně tak sample ze Streets of Rage 4 dokonce, co byl použitej teda. A děkujeme Peťo za srdíčka a všechny emoty, díky moc. Tak tomuhle tomu se říká zájem, ty vole. Jo, Lao, mi bylo vše alien, jinak ahoj. Ahoj, paní Laová. Kurva, já vždycky myslím, že tam je odrážedl a ona tam je ta svině na mě, no má je číhá vždycky.
Tohle to je teda extra nepřehledný level. Ten musím říct, že mě teda designově úplně jako neuhranul. Předpokládám, že na té raketě jsem se asi držet neměl. Nevěřím tomu, že by mi to přineslo něco dobrýho. Vole, já musím krásně, která bije tady. To je šílenost, tyvole. Bolej vás taky tak oči jako mě? Já vám to hodím do zoomu, ať si to užijete, tyvole, tohle peklo šílený. A Mechasonic, ty vole. Jú, spousta zvířátek. A tenhle bastard. Takže s ním bude nějaký závod, jo, nebo co? To je docela dementní teda, co mi teď udělal. Tyhle, rychle vymyslet, co s ním, máme jenom dva životy. A on mě tady tyhle bombarduje jako náletama, kokot. Jo, takže jsem mu měl jenom utít, jo? Dobře. Ježišmarja, co to tam je za Zamagora malýho. Jo, že on mi tam spouvnuje tyhle ty šuliny. Tyvole, tam něco nedělá. Něco je zle. Aha, pozor, oni jak se rozpadnou, tak na něj jako útočej, jo? Jo, takže jenom likvidovat ty jeho přismrdlávače, dobře. Jo, běžíme dál, jo? Tak to je petka. A kdo je tady s náma? Je vás tady 20, tak pojďte, já chci slyšet vás. Nebo číst vás chci. Checkpoint, dobře. Aha, Eggman a Mechasonic, jo, on mu hodil ty vole ještě ten. To je debil, tohle bude průser. Jo, ty pičo, tak tohle bude prima. Ne, ne. Tyvo, to je teda divnej level tohle. Chtěl si pojď, letíme do prdele. Ve mě pryč, vole. Ty Magore, jestli mě vole pustíš na tu díru. Ty vole, tak tady fakt nevím, co mám dělat. Petelice, vole. Game over. Tak to jsem úplně nechtěl, tohle teda. To tu půjdem znovu i ten první akt, že jo? No tak jo, no. Ne, hele, jdeme odsaď. Tak super. Tak chvilku pauzička, já se na to vydejchám a půjdeme pokračovat, jo? Nechoďte daleko, hned jsem tady.
Hovno se klouže, Jirko. Ne, pauzička je za náma. Já jsem se prošel, vydýchal a jdeme zničit mecha bodlinku. Zvířata, zvířata. Pěkný se mě zachránil. Tak pojď ty, mudlo. Říkám nějaký útok z jeho strany už. Jasný. Mečko jedno. Tady teda jsem zatím nepřišel na taktiku, jak se mu vyhejbat. To je šulin. Jo, ještě takhle my je můžem toho tam dávkovat ty blbouny mu. Tak, to by bylo. Checkpointis. A jdeme teda na to, co jsem předtím jako nedokázal. Tady by byl super, kdyby Kaťák tady byl a hrál za toho Tailse, no, aby jsme mohli útočit na tu jeho přiblblou tu. Ty vole. Ne, ty vole, tak proč se mi od toho odráží? Já nechci, aby se odrážel, jak se mi běžel, vole. To je kokot. Ach jo. To my se tam fakt zaučím netka ze startu, to bylo. Ještě nějaký koule tam hází, ty vole. To je prímovej frajer, tohle. Víc prstenů už tady není na sebrání nikde? Není. Dobrá, no. Řekni mi, jak se mám kurva odrážet dopředu, když ho to hází zpátky, ta gravitace. Tomhle fakt nerozumím. Super píla už mě nezajímá, vole, já chci pokračovat. Ty vole, to mě to vrážilo až sem, jo. Tak to si fakt trhně zefloupí, ty vole. No nic. Tak jdeme znovu tohle nepřehledný labužo. Ale tak to je. Tady už vlastně víme kudy kam, že jste mohli v pohodě. Se teda ty osl objeví. To tady pozbíráme. On se teda nechá znovu asi pětkrát sejmout, ale to nevadí ničem. Tady Wales, ty vole. Uhum.
No leď, leď, leď. A určitě pust. Já tam nemůžu ani skočit, jo? Proč mě to vole vystřelilo na druhou stranu? Kurva! To je rychlovka. Já furt trpím takovou milnou představu vždycky, jak tam vyjíždějí ty bodláky, že to je totiž ten odrážeč. Vždycky se na to snažím skočit. A to je samozřejmě obrovská chyba, protože mě tam vždycky něco pak zabije. Zase modrý sféry. Tak uvidíme, jestli teďka něco vybojuju. Mám tady v chatu někoho, kdo vyloženě nemá rád Sonika, kdo vyloženě nesnáší ježka Sonika, to mě docela zajímá, tady je někdo, kdo přišel třeba na stream, aniž by tu hru měl jako nějakým způsobem trošku rád, třeba. Děkuji za follow, vítej u nás Rudas, čau čau. Snad tě to tady s náma bude bavit, ahoj ahoj. Jo, teď jsem se drbal a málem jsem to neto. Málem jsem to neproběhl. Wow, tak teď se měl šíklo, jestli to proměnilo, já jsem myslel, že jsem zatočil dřív a že jsem v háji. Tyhle, teď nám teda slušně zrychluje. Hnedka se budu bavit se všema z vás, co jsou tady, ale musíte vydržet, protože... teď jsem to pokazil. Já úplně nemusím, nějak mě nezaujal, jak se máme, Rudas, hele, máme se dobře, čus čus, hrajeme Sonika, teda pokazili jsme teďka bossa, takže nás to vrátilo poměrně velký kus dozadu, ale furt je to dobrý. A jak se máš ty, jak přežíváš teplo? A jinak ještě tady píše někdo, že to mě přišel na chuť, teď někdo, ale dostal jsem bídu kvůli tomu. Pan Bubo, hele, já jsem tomu fakt přišel na chuť, až když jsem to no, až když jsem to... Když jsem to začal tady pařit na streamu, jinak jsem vždycky říkal, že Mario je lepší a docela jsem změnil názor. Baví mě to asi víc jak Mario poslední dobou. Oboje to jsou teda skvělý tituly, ale... Nakonec asi přece jenom budu Sonikář než Mariář. Už docela daleko, díky. Hele, VR Fistem mám tady problém s tím bossem. Už mě vrátil ten mechasonik, ten obrovský předrozplay. Nemůžu přijít na to, jakoby trefu ho do toho hrudníku. Ale mě ta gravitace vždycky tyho odpálí, jakoby do té díry, co on tam dělá. Máš nějaký tip, jak se toho vyvarovat? Tak tady tuhle my si nehrajeme ještě 115krát. Dobře. Ty vole, já jsem degeš! Takhle to podělat, jo. Teď mě málem sežrala včelička. To je mrcha toto. Já mám právě, že dám hit a gravitace mě hodí dozadu jako za něj a pak mám prostě smolíka pacholíka. Uf.
Nazdar Breaky, čus kámo, čus čus, vítej. Jak se máš? Jo, Sonic, toho taky můžu, to je dobře, protože tady mám samý nesonikáře. Protože mi tady už několik lidí napsalo, že není Sonic úplně jejich krevní skupina. Jo, určitě, hele, mě taky, já se vždycky rozeběh, někde jsem narazil, umřel jsem a to mě na té hře hrozně štvalo. A fakticky je to o tom dát tomu víc šancí, no. A hrát to trošku opatrnějc, nehnat úplně furt jako na maximální rychlost a občas si v té hře zpomalit. Dali jsem bonus, davaj. Nic jo. Jo, tady už je ten první magor, ten je dobrý, ten se dá. Jo, já jsem ho nestihl hitnout, to je smutný. Tak. Přížíme tomu, on jede ty vole z druhé strany tentokrát. A světelný umpa lumpa. Tohle je prima boss, ten mě baví. To je easy docela. No jasný, tak Just Jack Rabbit byla taková jako, když se snažilo PCčko o konkurenci. Což určitě jim vyšlo, ten Jack Rabbit je skvělej, je to prostě, dá se říct Sonic, ale ještě jako s akční podobou takovou. To žárovičku může zabít skokem, ale asi není proč. Zbytečně nechci riskovat životáka a toho bose jsem dal, takže pohoda. Tady 20 diváků, já všechny zdravím. Připomínám, pokud chcete přes víkend extra stream plus soutěž o nějaký ceny, tak potřebujeme za dnešní stream nahrabat 15 subů. Zatím nepřibyl ani jeden, což je smutný. Ne, samozřejmě díky jenom za to, že jste tady i to je super. Se tohle je teda extrémně nepřehledný kolo, tohle kolo je fakt děsivý. A musím říct, že v tom remakeu je to první level, který se mi doopravdy vyloženě a doslova nelíbí v týře. Tady ta laborka dobrý, ale jak vyběhnete tady ven mezi ty světla, tak mě to fakt úplně sere. A mám dojem, že jsem jeden podobný level viděl i v jednom Raymanovi. Tuc a jdeme dál. Hodně těch úrovní docela nepřehledných, ale mě přeje nepřehledná teda tato. Zatím asi jediná, jako co jsem potkal, že mě fakt jako točí. Jsem debil, já jsem se to podběhnul, ty vole. Pračka, vole. O, jdeme k němu. To se tu zítra rozhypuje, uvidíš, OK. Jsem šlapal na králíčka, šmejt, viděli jste to? Dví zátka. Tak pojď ty pšiváku. Tady mi ukázal skvělý to 3Dčko, jak se mění, jak se jakoby otáčí to pozadí. Tady jsem teda nepřišel ještě to, fiste na taktiku, jak se mu jako vyložně vyhejbat, většinou mě smete ten jeho oheň. Je to Magor.
Je to Magor. To jsem se nezatočil. Jste volej baláč. Děláš si prdel? Už mi tam jako nastavil ruku, ty. Teď jsem ho měl teda hitnout podle mě, jo, ale dobrý, nebudu se hádat. Tak. Do toho kopulmu napravo, pak ještě mu doleva. Těsně u té ruky. OK, tak jo, jsme tady. Máme 4 životy zase. Tak teď mu se naložíme už. Se nebude zdát, ty vole, normálně. 22 diváků, čus všichni. Čauky mňauky, vítejte na našem streamu. Co to hulíš? Co hulím já, jako? Nebo co? Jo, myslíš tohle? Vapolize, takovou tu elektronickou píčovinu. Skáčeš moc brzo, bro? Dobře. Díky té hosy. Tyhle, to jsem myslel, že už mu půjdu ty patinky o chvilku dřív, teda pryč. Ber ten jeden prsten, dokud máš jeden prsten, je to dobrý brát. Tak já ho chci hitnout a on ho hitne Tails tu chvíli, tak je to Magor. Posral mi rytmus, šulím. Neskákej mu na to břicho zhora, ale jakoby zprava. Jak mám kámo skákat zprava? Jako takhle odlet mám skočit, jo? To ne. Vidíš to, a už mě to ty vole zase házelo v loupe do hajzlu. On ten Tails, že sbírá ty vole koule, to je po mně. To je fakt píčus, vole. Tohle mě jako moc nebaví, tohle boss teda popravdu. No, ale ta zadní mě trefí, ne? Jsem tam tak jako nějakou zabagoval u něj, ale vole, jako... Díky, Fiste, díky. Tohle zafungovalo. Skapej, ty šmejde. Hele, zvířátka.
Tu. Tak jo. Flawless Victory, no ty vole, to nevím, to si myslím, že Flawless to nebylo. Uvidíme, kam mě pošle Touchmate. Ale Fiste, jak daleko jsme v týře, jako kdybys to měl říct jako procentuálně. A zdravíme medvědíka čistotného, ahoj, ahoj, ahoj. Aha. Půlce jsme, ty vole, tak to není moc jako to jsem myslel teda. Mi dochází kyslík, ne? A bubliny. Tak to jsme tady dlouho neměli, vole. Podvodní levelis. A bublina, bublina, pojď sem. Další šup. Onem, čekám na velkou. Tak, dobrý Tailsy, jsme nadýchaný. A jdeme dalej. Ty vole, tančík tady po mě střílí. Konečně. A předpokládám, že to není všechno, že ještě pod vodu půjdem. Ty vole, to je debilita. Já se půjdu tady doprava, to určitě nebude jen tak tady. Hezky, vypuštěný bazén. Teď jsem se zase nechal zlákat do nějakého průseru těma kroužkama určitě. To mi je víc než jasný. Podvod. Tohle byl čistý podvod, viděli jste to. Aha. Pustíme vodu, hele. On si měl krásnou lodičku, ok, no já jsem viděl ty tady dole, že jsou. To je hovado pitomí. Prteny, tak jsem šel dolů za prtenama, tak tam mi to dopadlo, no. Pojď sem. No, šmejde. Jak se má medvídek? Všichni, co jste přišli, jak zvládáte to teplo, přátelé? Jak jste na tom? Ne. Nádech, nádech, nádech. Já v pohodke. Tyhle, to je magor. Klub kyslíky. Jako fakt nepřišla bublina, jo? Za docela zradu teda. Dobrý, no, tak jdeme ještě jednou. Aha. Jak to teď ukázalo? No to mi fakt ukázalo, ty vole. Lepší toto neskáčeš, aby tě omylem Tails nevzal, OK. Ty chuj jeden. Podělal. Ale to ničemu nevadí, hele, tady tak. Jo. Ty vole, tančík mě tam šikanuje, posranej.
Jo, si vole, vypadni. Tam jsem za to měl zatáhnout, já vím. Fukující se elektrický ryby. Hráli jsme Jack Rabbit 2, nehráli. Kdysi, když jsme ještě streamovali na YouTube, tak jsme hráli jedničku. A určitě tady budeme hrát jako longplay, jak jedničky, tak dvojky. Ten kyslík, rychle. Jo. Kde máš Péťu? Jinak nazdar Kody, čau. Hele, Péťa je dneska někde odjetej. Pravděpodobně bude i zítra, takže dneska a zítra jsme bez Péti. Dneska určitě, zítra nevím jistě. Ty jo, tam skončil chudák. Prostě smůla, ty líku. Tohle je takový parchant, tohle. Ten kyslík. Parchanti. Běž, ty vole. Ne, to se mi zdálo, vole, toho. Ale Teos to nevzal, když tam ta bublina byla, jenom jsem se, vole, na poslední vteřinu nestihl nadechnout, tý, co já jsem si chtěl vzít. Ale to nevadí. Lebo já jsem čarovný a já vím, co mám udělat. Nazdar Blackjacku. A nazdar, kdo to psal, Slayer Frost. Hele, čepicu nechci, ale jestli chceš, tak mi můžeš dát, máš na to právo. Ty uličníku jeden. Když jsem v bublině, kdyby mě asi neměl dojít vzduch, ne? Díky za nic, ty vole. Že já jsem se ptal vůbec. Teď to je úplně zběrečný se ptát, když stejně o tu bublinu přijdu. Hele, on mi přestal skákat, je kvůli piraně, aha. Aha, já už jsem se tak, že mi odešlo kontroler, ty vole. Úplně mě hrklo, že něco v háji. Teď jsem toho Tailsa mohl sice zachránit, ale nechtělo se mi. Skáčeš, ty magore! Ten byl hezký. Pan Krabs, ty vole. Já ty vodní levely moc nemusím, ale tenhle je teda krásně nakreslený. Mně se hrozně líbí, jak oni v tom Sonicovi používají tu fialovou barvu. Tady nemůžu, jo? Dobře. Ajaj. Hele, VR Fiste, trojka už je sehnaná, už je na cestě k nám, takže brzy bude. Jo, už jsem to pochopil. Dobrý. Už mi to docvaklo. Počkejte, někdo mě tady bombí. Bejr, teď ne. Jinak nazdar Beastie, ahoj Luďku, čus, sorry, teď jsem takovej to. Teď jsem takovej teďka rozpačitej z tohohle levelu. Takže ten chat trošku ignoruju, za to ty Tailsy, ty seš fakt kokot, vole. Jo, počkej, ty dvě bubliny byly jako první a poslední, co jsem dostal, jo? Nebo jako, jak se to má? No, tak to je dobrý, to. Auais.
Na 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 no fuck up, přesně jak... Hele, ta trojka si myslím, že nestihne do té doby dorazit, ale mohli bychom spolu pokračovat, udělat stream a pokračovat v té mainy klidně spolu. To ty na to. Já budu tvůj Tails a pak se prohodíme. Nebo já budu se nechci, budeš můj Tails, protože tomu rozumíš, aby to nebylo pro diváky tak snadný, ale... Můžeme si dát spolu klidně tu mánii. Že se domluvíme přesně v kolik, nějako na čase a to. Ještě mi řekni, ty budeš pojízdnej nebo přijedeš vlakem? Hele, Lučku, Sonic 2 je úžasný film, já jsem se fakt nasmál. Když tam Knuckles slámal ty ruce, tak fakt to bylo super. Knuckles je úplně skvělej tam. Rozumu moc nepobral kluk jeden, ale je to sympatiák. Je to můj oblíbený. OK, já totiž nestreamuju přímo z Pardubic, ale to já si pro tebe dojedu, to je v pohodě. Tyvole, zase jsem to nezatáhl. Jedno. Aspoň jdeme furt stejnou cestu, kterou už mám trošku zmáklou, takže... Nej to hovado tohle? Ne! Ty jo si vole, ty jsi se mnou v bublině? Tak si koko? Tohle bublina není pro nás dost velká. Voda pryč? Dobrý. Mám ještě čerstvý papír na to, abych jezdil domů s kocovinou. Dělal jsem jako řidičák, jo, čerstvě teďka. Hele, vysvětlete mi, když mám tuhle tu bublinu, znamená to, že jsem jako, že mi nemůže dojít dech? Je to tak, nebo ne? Jo, nedojde těch, OK, díky, breaky. Jsi čarovný. Teď mě možná tého trošku zachránil prdel. Ty svině, ty vole. Tak, taky bylo. Tak jo, ještě jednou. Já se tam prostě musím narazit, vole. Kámo, přemýšlím, že jak se přihlásilo vaší sezóny bojovek, nevím, jak to dalo časově. Hele, časově, já si myslím, že v klidu, prostě i kdyby se s ním účastnit jako jeden jediný týden z celého měsíce. Šance tam je a když si to naplánuješ tak nějakým způsobem, aby ti třeba vycházely ty double pointy a budeš v nich dobrý, tak můžeš pojít jednou měsíčně a stejně mít nejvíc bodů a do toho finále se probojovat. A nebo se neprobuješ do finále a prostě budeš jako jenom do počtu a budeš se bavit tím, že to paříme společně. To je svině, vole, skurvená. Ty vole, takhle se tam nechat pochcat.
Takhle se tam nechat popcat od nich. Dáš si prdel. A dost, ty vole. Teď jsem se nažral vzduchu za dva. Za tři. Teď si, vole, si trhni ploutví. Tohle je ta pasáž, kde člověk nesmí moc chvátat. Já vždycky chvátám a dopadává to blbě. Ty vole, proč v té vodě dopadává tak pomalu ten šmejt? Hele lidi, pauza, mám z toho nervy už, vole, z této pasáže, skurvený. Nesnáším vodní levly, vole, ve hrách. V Mariovi, když tam, vole, plaval mezi těma rybama, tak jsem myslel, že mi vypadají vlasy z toho, to jsem byl malý děcko. Ale po pauzičce, která bude velice krátká, se vrátíme, já si jdem rozchodit nohy a napít se vody. Asi. Nebo si udělám mačačaj, abych se z toho tady nezbláznil. No jasný, jasný, už já to vím, ale já mám vždycky strach o ten dech a prostě spěchám, no. Tak jo, za chvilku jsem zpátky, nebojte se.
Tak jo, konec pauzování, jdeme na to, udělal jsem si maču, která je hořká jak prase, takže mi ta hra bude připadat o to lepší. Protože mi život zničí ta mača. Každopádně, pokud někdo koukáte na pana Flapíka, tak ho ode mě pozdravujte a věříte mu, že se všichni moc těšíme na zítra. Já se těším, bude to jízda, hlavně už jenom proto, že já ty závodní hry vůbec nehraju a jako myslím si, že na Sedze jsem fakticky nikdy nehrál žádnou závodní hru, takže o to vtipnější to bude. Super, na souši jsem radši, tohle je lepší. No jasný, já jsem něco říkal. Ty vole, to jsem myslel, že spíš jako čapnu já jeho šulina. Žaluté vůlo, občas jsem nekoukal, je to loser. Hele, já si myslím, že žalud není špatný. Minimálně s náma se tady bavil hezky. Koukal jsem tam na záznam a tvrdil, že nás bude ostrý, že rozumí retro stejně jak my a že pořádal nějaký zápasy nebo turnaje ve fajtovačkách. To já si úplně nejsem jistý, že si vzpomínám na to, že on mě něco takového pořádal někdy, ale možná jenom nemám teda ten obzor jako k tomu, že jsem si toho jako nikdy nevšiml, třeba mluví pravdu. Ale jinak já s ním asi problém nemám s žaludem, naopak. Je teda fakt, že on dělá hodně ty reakční videa, což já moc nemusím, ale to třeba dělá i tady náš kámoš fucking Honza a vlastně proč ne, když to lidi baví, tak směle do toho. Ty vole, přidejte kluci, nemáte za stolik kyslíku, abyste tady mohli dělat frajeris. A hezky v bublině. Když to bublinou, může ten šulda jezdit i nahoru a já jsem to nevěděl, že můžu i nahoru jako přidávat tempo, když jsem v bublině. Dolů teda ne, jde jenom brzdit, ale myslel jsem, že to jde, no. Jo. Tak dík. Je tady něco třeba na stropě bodláky. Tak, mám kapičku, tak ji hlavně zase neprojeba. A je tady u rybičky. Ty seš debil, Dane, ty seš debil, fakt jo. Tak tohle byl podraz. Tohle bylo dost nelítostný. Je tady někdo, kdo jako kouká na žaluda nějako pravidelně? Kdo to sleduje? Tak Klauda. Ty vole, to jsem to asi posral teď, co? A možná ne. Haha. Haha. Haha, bylo to spíš teda štěstíčko než skill, ale haha, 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 jo baby, jsme nahoře. Yes, konečně jsme dál. Já se stejně sem, že jsem, viděl jsem vlastně skápal u bose, že jo, a teď už jdeme tak nějakou trošku k němu. OK, Fligo. Já jsem popravdě jako na ně zabluvil asi dvakrát, no ale víte, jak já na tom jsem, že já na ty streamy moc nečumím, já je spíš hraju, ale jako nejsem moc člověk, co by jako měl čas na ty vysílačky koukat, no. To jsem zmrt, já vím, jsem toho se nechal se utopit, ale já nechci mít žrat bublinky. Oni mě teda bublinky utekly, takže mi jsou v hovnu už, ale víte co? Radši ať umřu, než aby to měl sníst někdo jiný. Tyhle, jeď. Ne! To jsem posral, ty vole, já jsem to takhle posral. Oh.
Agraelus si z něj dělá prdel. Ale oni jsou jako kámoši, ne jinak. To je jako no hate, ne? To je taková nějaká jako srandička jen tak, nebo mají nějaký problém mezi sebou. Tyhle ty celebritní fighty, ty vole. Pejrák teďka napadnul Grznára, ty vole. Aleš je divočák. Vůbec nevím, co se po mně chce. Takže počkej, já mám jenom vždycky vysáknout jako na sebe toho Magora, ale nesmí mě praštit ta jeho koule, jo? OK. Pěkně tam skočil. Hele, já do toho nechci moc kecat, já osobně si myslím, že to bylo trošičku domluvený jako, ale budíš. A Eggman je v prdeli. Dostal bídu, hajzl. A další level je za námi. Předpokládám, že tyhle ty levely budou asi dva, co? Tyhle ty vodní chujoviny. Nemohl bych běhat nahoře potom nad tím chrámem? Jinak vy, co jste přišli nově a nevíte to, když si najdete video trénink Grznár a Bejr, tak ano, ten Magor, co tam přijde s Bejrem, jsem já. Ty vole, to je jediný video, co jsem udělal jen tak for fun, že jsem tam s Alešem jel, protože jsme kolegové z práce a stral jsem se mu o grafiku na začátku. Fakt jenom tak pro prdel jsem to udělal, to video. Nebo jakože jsem říkal, tak uvidíme Grznára, tak bude sranda, tak si pojedu zacvičit do fitka prostě a jako co, pohoda, ne? A ty vole, tohleto video mě pronásleduje do konce života, teď se prostě někde objevím a najednou se v chatu objeví. Hele, není to ten týpek, co byl svičit s Bejrem, vole. Fakt si mě, vole, lidi poznávají, nevím proč. Fakt o tom Filipovi neřekli, jo? To je šaškárna, vole. Asi spíš ne, Viku. To bylo docela fajn, já jsem se pobavil. Náhodou. On totiž nebudeme si lhát, on internet dělá hodně, on ani ten Filip není takovej v reálu, jako je v těch videích jeho. Je to docela i slušně se chovající člověk, když jsme se viděli. I když já nejsem úplně jeho fanoušek, když už bych měl někomu fandit, tak mám rád Pavla Berana, tenkrát když vyhrál to Evil s... Tak měl neuvěřitelnou formu. Ale jinak jako to, jinak jako... Není všechno tak, jak se zdá, dámy a pánové. Píč, jak mě to vyfukuje, ne? A bot, to nikdy. A jo, to jsi ty? Jo, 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 jsem to já. To jsem ještě závodně vzpíral kdysi, no. Ty vole, teď jsem se málem udělal úplně debilním způsobem, ale úplně. Krásně jsem si pozdravil ty dveře na zpátek, co? Proč jsem tohle udělal?
Dej nějaký tvoje oblíbené retro hry, hele, už jsme to tady dneska řešili, rozhodně série Streets of Rage celá je úplně super. Mám rád Heroesy, Might and Magic 1, 2, 3, ty další už je nebavěj. Mám rád Warcrafta 2, mám rád Stronghold, mám rád Earthworm Jima, co jsme tady minule hráli, mám rád hrozně jakoby celkově bojovou tématiku, takže ať už to jsou Eternal Champions, King of Fighters mám dost rád, Street Fightery, Mortal Kombaty teda tolik ne, to bych kecal. To spíš ty novější až. Ale jinak třeba co mám rád, tak Jazz Jackrabbit 1, 2, ten už tady taky dneska padnul vlastně. Mám rád toho, mám rád... Stronghold, že jo, to asi víte, protože jsme ho tady několikrát hráli. Crashe, hele, přišel jsem mu na chuť už trošku. Díky tomu, že jsem hrál ten novodobý remake a jako docela jsem se, nebo dohrál jsem ho dokonce, myslím. Takže ten mi nevadí už Crash, ale je to teda těžká píčovina, jako o tom žádná. Chci pořídit toho novýho, určitě na ně tady budeme někdy taky dělat sbírku, až se nám povede vybrat třeba toho Shinobiho. A... Jo, spousta her, co mám rád, jakoby. Medieval mám rád, to doufám, že budeme někdy hrát jak toho jedničkovýho, tak toho novýho. To je šulina, já jsem myslel, že se nadechnu. Jo, no, tak prsteny za život, to docela jde, si myslím, to je docela férový. Tak teď jsem to vzal úplně mimo tu dráhu. Jo, takže tam jsem se měl dostat z téhle strany, jo. Strategie? No, teď jsem říkal. Age of Empires 2 třeba dobrá, Age of Mythology jsem se dost nahrál. Samozřejmě skoro všechny hry s želvem a ninja. Hrabalo, ty vole. Myslíte, že jsem se sem měl dostat, nebo jsem se zabagoval jako kokot? Jo, dobrý, no. Tak prima. Jo, screenshot jsem nechtěl. Restart radši dávat nebudu, abych nepřišel jako o celý ten progres. Kryt. Kámo, tohle je spíš bug, si myslím teda. Ani Tails neví, co si má počít tam. No nevadí, no, tak to, tak necháme dojít čas. Máme teda 5 minut pauzičku, než to doběhne, aby se nás to zresetovalo. Takže já to na chvilku pauzuju a za chvilku přijdu. Hráli jsme StarCrafta tady dokonce. Já jsem ho v dětství neměl, já jsem ho neznal, hráli jsme ho až na streamu. Prošli jsme celou tu první kampaň a budeme procházet i ty další rasy. A když mluvíš o StarCraftu, tak taky Duna. Duna 2 je skvělá. Way. Hele, mají vydávat želvy, nejsou to tři hry, je to ta kolekce těch všech her, co vyšly, mám to už předobjednaný a je tam, myslím, asi 12 her dokonce. Hele, chvilku to pauzuju, jenom aby se dojel ten čas a pak se zase vrátím a budem pokračovat. Dvanáct čeho? Ty želvy tam budou nějaký i jakože to, co vyšly prostě na Game Boy Advance, myslím, že tam má být i a nějaký takovýhle věci na NESko, na SNESko, na arkády, na Segu. Všechno by to tam mělo být s podporou online hraní, takže pak to tady budeme mastit do zbláznění. Hele vole, pozdravovali jste někdo toho Plafa, pokud ne, tak teď je ideální šance jít to udělat. Hele, Adame, vychází to i na PlayStation a Xbox a tuším, že i pro PCčka, takže můžeš na cokoliv kupovat. To víš, že to má cenu, Viku. Řekni mu, ať to kouká raidovat sem všechno, ať okamžitě ukončí stream a pošle mi to. Já s tím zatočím. Hele, Viku, jen ať přijdou, znáš to? Stačí jeden stream s Petrem a on to tady vyselektuje z 1000 tak na 70.
ninja, rap. Čum teda ten Matrix. Ale kluci, Flap je týpek, který má úplně skvělý nápady. Jakoby třeba ta jeho je vašou, je úplně super. Za mě fakt obrovský klobouk dolů. Vystřelil to neuvěřitelným způsobem a popravdě já se musím přiznat, že jsem nevěřil tomu, že to vyhraje. Myslel jsem, že tam dali spíš nějakou jako takovou tu hezkou tvářičku, aby prezentoval ten Mad Monk. A je úplně super, že to ten Flap takhle dotáh. Že i komunita nás obrovských lidí tam má nějakýho svýho zástupce teďka. Protože jinak s prominutím já jsem nesledoval moc dopodrobná, ale spousta těch streamerů, co byli v tom finále, tak mi přišli jenom jako ječící děti. No tak, Viku. Já už se vám teda ukážu. Co se děje, že nehrajem, kam opaknul jsem se ve zdi. Jsem ve zdi a nemůžu se nějak vyskočit ven, takže jsem tam dal pauzu a čekám, až dojde time limit, aby mě to vrátilo k checkpointu. To je restart, hele, já jsem se bál právě, jak ten restart funguje, aby mě to nevrátilo úplně na začátek levelu, víš? Tak to už nechám dojet, těch 45 sekund. On přišel na princezna, ok. Hele, nevím, Viku, jakoby já s Flapem nemám žádný problém, za mě on je bavič. A začnou tě raidovat na větší kanály. Hele, nás třeba raidoval Bulí, co hrál tanky a posílal nám sem třeba 150 lidí, udělal to asi 5x. A necítím se jako podvodník, že nám dalo asi 30 lidí like a dva z nich nebo tři z nich sem chodí, jo, takže já s tím vůbec nemám problém a on je za mě je to dobrý bavič, za mě je fajn. Chápu, že třeba tobě Viku nesednul, ale mě prostě ta jeho jeva show a tyhle ty věci baví. I když teda přiznám se, že taky na ně koukám jenom okrajově, ale jak říkám, já ten Twitch tolik nesleduju. Ale třeba co já jsem přišel na to, co mě hrozně baví, tak je Oli. Jakoby fakt Liv Oliver je dobrý. Já jsem si myslel, že to je takovej ten jako Svegin streama, co hraje Call of Duty a pak jsem začal chodit na ty jeho streamy a zjistil jsem, že je jako fajn. Takže občas teďka zabloudím Cliff Oliverovi. No asi tak, no. A Flap určitě jako podle mě je to dobrý kluk a já se hrozně těším, až se zítra uvidíme poprvé osobně a doufám, že tady bude fajn atmoška a že to bude všechno super. A pokud nám sem přivede další pár kousků, který se s náma budou rádi koukat na retro, tak proč ne? Já si nedělám iluze, že z jeho komunity bychom dostali 1000 followerů a chodilo nám sem 500 lidí od teďka, jo? Já se na to prostě těším a já jsem zvědavý, jak se popasujem s těma autama, protože říkám, já prostě, jak víte, tak na ty závodní hry moc nejsem, už vůbec ne na Segu. A vyloženě Flap chtěl, aby jsme hráli Outrun, takže já jsem sehnal i Origošku, zapůjčil. Už teda jsem si to rozjednal, že ho budu mít i ve sbírce, už scháním, nebo sehnal jsem originálku, takže ho budeme mít tady. Outrun, kdybychom ho někdy příště chtěli ukazovat, ale... Za mě ještě pan fajn kluk a těším se. A mám i skvělé kreslí teda, to jako taky klubou dolů. Tam měla by ta hra šla, pak už to podá. No ta hra funguje. To je odzkoušený. Přehorším bychom ji pustili simulátoru, no. Hele, on kat nepřijde. On je někde prostě odjetej, Petr. Já teďka nevím, jestli o ně říkal snad nějaká služební cesta nebo něco, nevím, to vyvádí. Ale dneska nemohl, někde přespává, dokonce je někde v zóně Akcela. V jeho časovém pásmu. Co tak tuším. Nejsem si tím jistý, abych nekecal, protože já ho vždycky poslouchám jenom jedním uchem. Ale myslím si, že říkal, že ani zítra se pravděpodobně nestihne vrátit, no.
Tady to je skvělý, to 3Dčko, jak se prostě točí ten Sonic, já to ještě takhle ukážu. Tady ten efekt, ta grafika je úplně bombová. To se mi hrozně moc líbí. Tam bude předvítat, ale já věřím, že Siťák tam bude, tuším, že Lao tam bude. A věřím tomu, že třeba takový Blackjack nás taky nenechá v brindě. Při nejhorším můžu pověřit mečíkem ještě někoho, jako. Už budeme nějako blízko Bostené, si myslím, že tenhle level docela jedeme rychle. A pozor, pozor, něco nás čeká. No zítra nás čeká Blackjacku host, kterým je Fluff, který právě vyhrál tvář Twitche a má na streamu 1500 lidí. Takže doufám, že tady budeš s náma. Vole, tak tohle je zase boj. Kdyby mi vypustil nějakou bublinu, ne? Ty vole, já jsem ho netrefil, on tu bublinu vypustne jenom, když ho trefím, že jo? Dělej. Jo, ty vole, tak tohle jsem myslel, že už jsme v háji, přátelé. Bublina S bomby, ok, doma budu, tak o půl pátý. Jo, my začínáme na 19.30. Jo, breaky, Plafák to vyhrál právě, že. Právě, že Štěpán převedl super bomby a vyhrál to. Já už jsem slyšel, že mi to ten Magor sežral normálně. Dobré. Tak to byl pěkný boss tohle, to se povedlo. Jo, pozor. OK. No jak se mám asi nadechnout, ty vole? Pustý na první pokus, díky. Jinak klasicky je to Sega Mega Drive. Zítřejší. Já právě z toho Mega Driveu se snažím dělat takovej jako víceméně spíš pořad než stream, aby to bylo takový jako epizodní právě. A... proto se snažím jako hosty zvát jenom do Mega Drive Challenge, ale právě třeba VR Fist prostě hraje Sonika 3 v Challengech nemáme a hlavně jsme hráli teďka 2, takže to je epizodně jako nesmysl ho teďka zařazovat. A proto jsem VR Fista pozval normálně na Sonic Mania příště, no. No tak. Jo, hele, Siťáku, nejsou špatný. Seru mě ty jejich kostýmy, ty mi fakt vadějí, jak vypadají. Že jsou takový jak Iron Mani, ale jinak to je dobrý. Ty vole, Tejo, si můžeš aspoň sebrat ty kroužky vždycky. Dobré, to tam je, v pohodě to tam, už musí po něm, ne? Kde bydlí, že bych zavítal? Zavítej klidně, breaky, napíšem si, domluvíme to. Je to Pardubicko, ale rád tě uvidím jako hosta tady, určitě. Já se musím pak zkusit nějakou domluvit s tím červem, co jsme se o tom bavili, že bych nám taky zavítal. Jenomže on teda popravdě není moc fanda Segy, takže s ním bude asi taky nějaký extra stream jako mimo Mega Drive Challenge. Což mě mrzí, protože mi zrovna Červa alias Jakuba Červinku na streamu v našem Mega Drive Challenge pořadu by bylo cool, si myslím. Ale moc se na to teda netvářil, takže předpokládám, že to bude spíš něco asi jinýho, no. Uvidíme. Má tady 20 diváků, přátelé, já vás tady všechny vítám. Pokud tady někdo nám ještě nedal follow a přemýšlí nad tím, tak neváhejte, followujte, nepřijďte o naše další streamy. Mirage Salon, zóna 1. A hele.
Viděli jste to? Ten sráč normálně schodil toho. Chodil na kose. To si odsere. Jo, to mě nesmí teknout, to jsem pochopil asi. Jo, trošku jsem takový nejistý s tím ovládáním té lodi, nebo té vrtulníku. Ale asi si to podá. Jo, tak to jsou divočáci tohle. To jsou divočáci. Zase se objeví, nebo co? Jak jsme toho nakosli, ty vole. Bastard. Tomu nezapomenu, takhle ubližovat na kosovi. To nemůže nikdo. To se jim trábije v tomhle levelu teda. Divný level, jo, Fligo, je to takový jako... To řízení té Heliny mě fakt teda vůbec nevyhovuje, jako vůbec. Ještě když si tě pak kamera stáhne takhle někde úplně do hajzlu. Ty vole, hele, Eggman. Takovej trošku Sunset Riders level, ty vole. No tak jo. Tyva. Já se mi tady vůbec chci odpalovat, jako. Asi jo, když tak vidím. Díky malý bíčku. Sonic pistolníkem, ok, otřesnej level. Zlatý to má na kos. Aha, oni to mají takhle rozdělený, jo. Ok, takže počítám, že boss fight. Ty vole, co mám dělat, co mám dělat? Ok. Taková trošku duna, ty vole. Tak pojď, bastarde, pojď. Hopkej, hopkej. Utočí na tebe pokébali, kámo. To je ten červ z Duny, kámo. Písečná kurva. Teď mě teda ale vyčapal, to se mi moc nelíbilo. La. Hned ma napadla Duna a pokébal. A bylo to obojí, Fligo. Bylo to Dunovej pokébal. Takhle vypadají pokébaly v Duně. Kdyby tam teda žili Pokémoni. No chrom s Pokémonama budeme mít něco úžasného. Dostali jsme totiž takovou jednu novou věc na hlavu. Nebudu říkat co přesně. Ty píčo, datel vůdy. Jako datel vůdy po mně hodil bombu? No já si půjdu za chvilku dát véču, takže kousek poběžíme, pak dám delší pauzu a pak budu asi ještě chvilku pokračovat, protože mě to baví. Navíc jste se docela probrali, já jsem se bál, to bude úplně mrtvej stream a je vás tady 21, což je super. Co mě to tam nahánělo za fejkovýho Sonika, ty vole? Proč mi nahle pokébal, kámo, kéžby. Ty vole, horor komedie, ty vole, no, takový debilní název, Hlubiny, nebo něco takového to bylo.
Někdo bude vědět, protože Vic to bude znát, vole, Vic je pamětník filmový taky. Tohle jsou na ten bar z Chipa a Dale'a, na 8 bitu, na Nesku. To je suprový, to je suprácký, ty vole. Tyjo, se napálilo trouba. Dobrý, dobrý pinballis. Jo, takže takovej to Sonic spinball trošku. Hezká vzpomínka. Jedno slovo, ale hlubiny ne, no ale něco takovýho to bylo. Podzemí nebo něco. Viku, kde se Žišeček potřebuje? Ty vole, tak to je zase píčovina. Pizza power! Tak to jsem přesně nechtěl, že jo? Vic from Fallout si rozvěděl pizza power. Dobrý, Viku. Tak jo, a teď mluv ten film. Oni to dávají každou chvíli, dokonce to má i víc dílů, že jo? Ty vole, jsem odčerpal vodu. Jinak v pistáku, tohle je novej level, nebo to je taky ze trojky? Předpokládám, že novej, podle těch barev. Podle toho barevného složení, to? Já doufám, že bude... To jsem měl skočit do té pistole, to jsem pochcel celý. Elizabeth, dobrý den, vítej tady, čau čau, jak se dneska máme? Hustý. Ty vole, westernový kasino z toho je nakonec. To nebylo moc. A vy nově příchozí, tak klasická otázka, na kterou se ptám dneska všech. Jak zvládáte to teplo? Jste v pohodě? To vedro mě ničí, zrovna píše Elizabeth. Chápu proč, věřím tomu. Sedím a potím se jak prase. Fuck that. OK. Asi boss fightíček, co? A tady činžák chladí. Jo, my jsme byli předtím v Pardubicích jako činžáků taky, kde jsou takhle. Vy to nevidíte ty moje ruce, ale tam byly tlustý stěny jako kráva a tam bylo tyhle v létě krásných 20. Jako. Ty čarodějnej debile. A Véča už je ready, takže já půjdu večeře za kluku. Dojebem ještě tohohle blázínka a... Nebo on nás, dobře. Mám ještě dva životy, to dáme. Nesmíte větrat, no jasný. To určitě no. Ani když máš doma zaprděno. Prostě s tím musíš jít, buď to prdy nebo vedro. Vyber si, co máš radši. Tak, teďka vole 100 jednotek pozornosti. Ať to tomu Šulindekovi nám dáme. Ty vole, on mě vystřelí jasně před rypákem, ty. Bíně jedna. Skáču ve špatných intervalech, hodně špatných. Tak, teď se bude měnit něco jiného, že jo? Jo, toho ten
Tejo strefil tak jako docela nesprávně. Ale nevadí, já věřím tomu, že bude za chvilku pokoj. Ještě pokračuje, jo. Já myslel, že jsou tři ty jeho formy. Jo, oni jsou tři, ale on je demen. Okej. Je to tam, morfujeme! Stečí zvort, ty vole! U nás začíná bouřit, no u nás se to má jako chystat taky, já doufám, že to nestane, protože já mě čeká ještě cesta domů ze streamovny za prvé. A za druhé taky tady, když bouří, tak často vypínají proud, takže za chvilku by mohl stream taky pěkně... Za chvilku by nám mohl stream taky pěkně zhasnout. Každopádně, přátelé, běžte si udělat kávu, běžte si odpočinout, chviličku to rozkoďte, dejte si cigaretku. Když nekouříte cigaretky, dejte si jointela třeba, když nehulíte jako já, tak si dejte elektronku klidně doma u počítače. Nebo si ujete šťávičku, nebo páreček, protože já jdu večeřet. Za chvilku jsem zpátky. Zatím čus, čus a nechoďte daleko, já jsem fakt za chvilku zpátky.
Tak jo, přátelé, doufám, že jste neztratili víru a neodešli, že jste stále aktivní a že vám nevypl nikomu prout, protože my pokračujeme. A tenhle level už jsem nějakým Sonicovi hrál, mám nevím, že to byla asi dvojka, tenhle level znám. Ej, a moc ženu, moc uháním zas a takhle to dopadá. Ty vole, co se to stalo? Epická hudba, okej. Okay. Co Viku, už seš bez netu nebo ještě žiješ? Vole, co jsem to provedl, proč jsem to provedl hlavně? Retro furt jde, to je dobře, my jsme držáty. Ne, k nám se taky něco žene a já mám v plánu tak za půl hoďky ten stream utnout. Ještě bych rád zmáknul pár levelů a pak už se taky to. Jsem fakt dement, ty vole. Kecám a takhle to vypadá. Mimochodem, poví mi někdo, co je za ten stříbrný prstínek, co jsem sebral. Že teďka místo těch prstínků tam mám nějaký stříbrný symbol. Já tady pokud skáču, tak to jako přežiju, jo, nebo... Jak to mám chápat toto? Že tam jsou ty větráčky totiž, já jsem z nich úplně blbej. Ty vole, to jsem rozjel hodně rychlovky. To jako všechno zapaluju já tou obručí, nebo... Jo, tak to jsou ty velký prsteny, to způsobuje, jo, já jsem nevěděl, čím jsou zapříčiněný. Tak díky, Fiste. A je to level ze Sonica 2, poznávám to správně, že jo? Vím, že už jsem ho hrál. A z jedničky mi to nepřijde. A máme pozapalování. Uo. Proč tak spěchám, nevíte? Přináct diváků, tyjo, 10 lidí odešlo během pauzy, mě to mrzí, ale já už jsem se fakt potřeba najíst. Snažím se držet nějakou tu pravidelnou stravu a ono úplně to moc nejde, když streamuješ vole 1000 hodin. Takže doufám, že se ty lidi zase vrátí, jo. Dane, co jsi říkal na Sonica 2, úplně úžasný. Byl jsem nadšený z toho. Jim Carrey tam je skvělej a Knuckles. Knuckles je úplně boží, ty vole. Miluju Knuckles. Moje miláškové. To jak už na mě míří, ne? Kvinčula. To je nějaký jakože ropnej vrt, ne toto? Když nevím, na jakým ropným vrtu používají tyhle bodáky. Kotino, vole. Teď mi vyskočíš, seš normální. A bosíček další. Je přímo nad ním jsou bodláky, jo? Dobře. Se ale dá docela masy. A je to. OK.
Blafla za blafla. První akt je za náma, je to dobrý. Tak jo, jdeme do druhého aktu. Takzvaného aktu X. Díky siťáku, tady můžem skákat po proudu, to je hustý. Předpokládám, že ten kout nevěstí pro našeho ježuru nic dobrýho. Hlavně teda hovno vidím. Dávačka kouře asi. Wow. Já z toho dost cítím tu klasickou Segu, cítím z toho hodně Streets of Rage. Takový ty víc technický soundy, co tam byly. Ale je to super, zní to super. Už jedeš konečně, no jo, už jedu. Jsem to do sebe ty vole naházel, jak to jenom šlo. Jo. Vidím, kde jsem udělal problém. Aby jsme odsávačku, vidím hovno. Jsem tak trošku čekal, že to blafne. Vohnivej ty vole. Tonik alias Vohnívák. Na vťáček vole, hele, sleduj ho. Pobotničky posrané. Jako si vole, pustil jsem moc pomalu, je to tvoje vina. A hele, teď jsem to viděl, Greta Trantenbergová by se zbláznila, ty vole. Jo, ono mi to jako žere kroužky. Takže kroužku radši hodně, až přijde znova mlha. To tady. Jsem se tam nechal skřípnout, vole. To jsem se posral tady, sám. Sám jsem si to udělal, tohle. Je to moje vina, ne Sonika. To rozumávají tu první část, co? Fatality. No, ty vole, siťáku. Srandičky, vole, na to tě užiju. Tady si s chobotničkama vytřu prdel, tady je to v pohodě. Je to v pohodě. Dobře, tak ještě jednu, jo? Ty vole, ono si to pamatuje ty dva životy. To je ale svině. Tak seš degenerát. Uninstall.
smažu, vole, celý Twitch svůj. Teďka, vole, jsem ztratil právě 1000 followerů, že jo, díky tomu. Kecám, víte proč? Protože my jich 1000 ani nemáme. Dokonce tady nevidím, kolik máme followerů. A, to vím, 773. Pojďte, pošlete to kámošům, já chci mít 800 lidí tady. Pak budu chtít mít 900, ale zatím chci mít 800, tak šup. Šupky, dupky. Puste mi promotion. Hele. Bonusing. Jo, Terminátor. Tak jo, tak jdeme zase nahánět to prasomrda tady. Chcákoptana, nebo ptákochcana. Šmejda začnu honit až ve chvíli, kdy budu mít nějaký mach najetej. Předtím tady budeme žrát prstence a... Jo, to je ono. Tak nic no, tak ho chytíme třeba někdy za rok, vole. Kokota. To se mnou docela vyběhlo tohle, no. To se mi tak moc nelíbilo teda, tohle, co mi to teďka udělalo, to se mi stalo tady. To bylo docela protivný. Plapla za blapla. A kobotnička chcípla. Hasta la vista. Nasrala krystal. Jo, siťáku, vole. Počkej, až přijedeš na stream někdy, ty uvidíš. Tuc. Tucík. Jo, a když mám ohně, tak ty jejich koule odrážím, jo? A znova. Hadouken! Díky, breaky. Double Hadouken. Mám tady nasypal. Proč se otočil ještě jednou? To je debil. Ještě, že mám termojen, ty píčo. Vůbec nevím, kam běžím a je mi to uprdele. Ty píčo, ten Sonic je jak vole. Fireburn. Ty vole, skákej, Degeš. Aha. No, to jsem posral, dobrý, přecenil jsem se, chápu. I to se může stát, i když by nemělo. Jsem jako minul plošinku, jo? Tak jo, no. Aha, mě jeblo. Je tady někdo nový v chatu, kdo přišel třeba dneska poprvé, nebo je tady fakt jako podruhé. Vím, že pár vás dneska dalo follow a vím, že pár z vás psalo, že jsou tady poprvé, nebo že jsou tady čerstvě. Tak schválně, jste tady ještě, nebo jste to už dali? Ty vole.
zase spěchám na ty platformičky a tahle ta svině mu naskáče nahoru docela rychle, takže když vás jednou píchne, tak musíte ji fakt nechat jednou v klidu přistát, jinak máte smolíčka. Adam tady je čerstvě, to vím, Adame, a ty ses náhodou skvěle začlenil do naší komunity. Jsem hrozně rád, že jsi tak aktivní, jak seš, a doufám, že tě tady s náma bude bavit i nadále. Tak počítě, kurva. Jo, tak teď končíš, vole. To byl v pohodě bod tohle do toho. A Elizabeth je tady čerstvě, taky jsi super aktivní, dokonce máš i Saba, nevím, jestli jsi ho koupila sama, nebo ti ho někdo tenkrát koupil, každopádně jsem taky rád, že jsi tady a pojďte mě napsat nějaký feedback, jak vás to tady baví, nebo třeba to vás tady naopak štve, jestli je něco, co byste na našich streamech zlepšili. Pojďte nějakou hezkou kritiku. Nějak takhle právě třeba pro Elizabeth a podobné lidi, co dostali Saba, připomínám, že pokud jste na našem Discordu a máte předplatný, tak tam máte dokonce feature, která se jmenuje Vyber hru. Je tam taková jedna skrytá místnost a tam můžete hlasovat pro to, jaký hry se budou hrát v následujících streamech. Opět na jedničku, tak děkuju. To bylo fajn. A je fakt, že když mi nám se nás poslali, jo, takže podvádíš. Cheating, konec. Ne, každopádně fakticky, kdo nejste na našem Discordu, budu moc rád, když tam přijdete. A pokud máte předplatný a máte Discord propojený s Twitchem, tak tam máte nějaký jako featurey navíc. To je debil ohnivej. Pak jde do hajzlu, vole, ohníčku. Ohnívák, vole. Docela to prasím za ty vole. Hop, rychle. Už by na svým nevěhlky na tebe se nedá, na denu se nedá honit. Já vím breaky, ale opravdu tyhle ty streamy my se snažíme nebejt úplně v ohonění. Ale jako můžu to, jestli chcete změnit, jak tam máme tu odměnu, že za 15 sabů bude extra stream a soutěž, tak místo toho se můžeme domluvit, že za 15 sabů hodím tu, že za 15 sabů hodím, že si budu vždycky převlíkat bikiny, nemám s tím problém. Jestli chcete víc to takhle, můžem to tak udělat. Hele, to tam dej, tak jo, breaky, ale ty bikiny budou nosit kat. Kdo je pro to, aby je nosil kat za to, že tady dneska není, tak ať napíše. Hele, jistý můžeš, ale popravdě my ty streamy máme teďka docela rozplánovaný, ale pokud nám jí chceš vyloženě vnutit tu hru, tak doporučuju tu odměnu, co tam je za bodíky, která se jmenuje Vyber hru a vyber nám hru, kterou si máme zahrát. My si ji dáme na wishlist a v nejbližší době ji zapaříme. Nějak velice brzy už dojde na nějaký hry, co nám kluci nasekali do wishlistu. Až dohrajeme ty, co máme teďka rozjetý, což je Panzer Paladin a Sonic, tak budeme rozjíždět nějaký další a budou to určitě hry, co máme na wishlistáku. To, co mě nejvíc sere, to když ten Sonic umře na to, že se někde skřípne. To je vždycky úplně nejhorší, vole, pro mě trest. Aha, ale zkusila to svině. Reklama neslyším? Byla reklama? Teď tu jsem, okej, oni mám tam jedou jako reklamy od nás nějaký? Kdybych bystý, říkám, říkám, teďka budeme najíždět hry z toho wishlistu, až dojedeme ty, co máme teďka rozjetý, takže pokud nám chceš dohodit nějakou hru, co si vyloženě máme zahrát, vyloženě nám ji jako naservírovat a dotlačit, tak je tam odměna Vyber hru, já nevím, za kolik ona je bodíků, ale už tam máme takhle asi 5 her na wishlistu, který budeme hrát a samozřejmě můžete přidávat další, pokud máte dost bodíků.
OK, od Twitche pro nesaby a my z toho máme nějaký jako koruny, nebo jako proč to? Jak často vám to jede ty reklamy? Já jsem vůbec nevěděl, že vám něco takového jede. No to je jako někde v nastavení, to si jako matně vzpomínám, ale fakt vůbec jako nemám ponětí, že bych tam něco takového já konkrétně vám dával. Tak seš debil. Jednou odvětráme teda. Já můžu navrhnout 3, šetřím si to. No tak si to vyšetři a pak nám je navrhni. Hele, a tak nepoužíváte třeba adblocker, že by to posílal do hajzlu? Jestli jo, tak nás připravujete o prachy a nemám vás rád. Ne, samozřejmě si dám srandu jenom. Nevím, jak to, že někdo má reklamy, někdo ne. OK, Elizabeth, díky. A pozdravuj toho kocourka doma. Svýho. Línýho. Toho Lazara, co tam má. Ten tady vedle mě spí, já jsem si to myslel, on toho moc nedělá, já vím. Já už jsem na ní chtěl skákat na svini a... No a takhle to dopadlo, ty vole. Jo, takže na dělo se neskáče, OK? Tak likvidujeme kola. To už jsme po něm, ne? Ty vole, dostal hroznej sekec ode mě teď. Ty jo, si vole, nos mě, kde seš? Halí si! Lišáku, ty vole. A je to. Děláš si prdel? Děláš si prdel? Děláš si prdel? Děláš si prdel? Pak mě zajebala platforma, ty píčo. Za to chcípneš robotníku, vole. Eggmane, ty svině! Názor, bracho! Jak se máš, Rainis? Hele, budeš mi teď čas, dorazí k nám Fluff. Fluff nakonec vyhrál tu tvář Twitche. A očekáváme obrovský nával jako... Nával lidí tady. Ty vole, hele, on zachránil. Díky Tailsy, jsi fakt bráška. Takže bych potřeboval co nejvíc lidí s mečíkem, co tady budou korigovat chat, kdyby nám přišlo fakt jako hodně lidí. Kdyby to bylo fakt zblázněný. Na Mega Drive Challenge večer, normálně, klasicky. Tak jo, další levely se za náma. A je přesně 21.45 a to jsem chtěl končit, ale že jste to vy, tak já ještě zkusím proběhnout tenhle ten level a porazíme tohohle bosse společně a tím to dneska zakončíme. Jo, jo, můžem. Nevíš o někom, Elizabeth? Ne, ne. Tak ne, do skodu nejdem, tak ne. Opět krásný level, opět skvěle použitá ta fialová barva. Fakt je to super tohle.
Pak jsem úplně totálně díky Mega Drive Challenge právě třeba zrovna na ty Sonyky změnil názor. Já jsem hrozně rád za to, že tuto Mega Drive Challenge děláme, protože vážně třeba, kdybych jako měl sám hrát, jako, nebo sám si vybírat hry, co si zahraju jen tak for fun, tak by mě třeba nikdy nenapadlo sáhnout po tom Chuck Rockovi, který byl úplně úžasný, když jsme ho tady hráli. Že ano, AliExpressový Reubert. Na druhou stranu? Aha. To je chytrý, to se mi líbí. To je předpokládám zase novej level pisté. Jo, to jsem si poslal sám, já vím. To je ze Sonika trojky, OK. Těším se, až toho Sonika pořídím, až ho uvidím, protože fakt to vypadá zajímavě. OK, to je hodnej kluk. To pak míla, ty vole. Zmiň se mu o tom praseti z Assassin's Creed, tak se mu líp spí, o divočákovi. Že mu přeju dobrý sny. Hele, ona Sega má celkově na ty soundtracky jako obrovský talent. A já na to vole vyžírat to, co mě zabíjí. Ty vole, tady je nachcípnutí, brácho. Tady máš jít do prdele? To jsem si myslel. Ty jsi tam nechal toho dojebat, blbeček. Jo, Liško, vole, to ti nevyšlo. Bless Chung, ty vole. Wow. A Rejne, ty jsi mi neodpísal. To ten zítrek, hej. Jo, debile. Jo, hala. To mě teda asi trefit nemělo, jsem myslím, ale... Odpisal, len ty nevíš, že jsi to tepla. Od schodu mašina jsem, fakt to je super, jo, když mi to nic nezleze, tak dorazím. To jsi hodný, hej. Díky, že jako naše spojka a admin zase pro jednou dorazíš na streamec. Ty vole, hele, tady nás to... Musilo pěkně vypálit. Tady jsou jiný kameny. To se vzhledem, že dejknou toho velkýho, tak to tady vybourám, nebo toho černýho, Sonika. Nevím, jak se jmenuje Soráč. Falešný kameny mě tady zkoušejí vole podělat. Sonic Force, nehráli jsme. Jak pro jednou, však jsem tu skoro furket možem. No hele, bráško, zajímavosti jsem tě neviděl přidávat už vážně dlouho. Prehistorika dvojku, no jasný, jasný. Jinak podívej se na toho Chuck Rocka právě, to je hra na Segu, která je prehistorikovi dost podobná a troufám si říct, že herně nás nakonec dokonce bavil možná ještě o fousek víc než ten prehistorik, fakt se na to koukni. Kurva, furt si patru do strany. Chutkrock se to píše. Na YouTube najdeš dokonce naše video, jak jsme ho hráli a pokud bude někdo z adminu tak hodnej a hodí to video, kde jsme ho hráli do chatu,
tak se na to můžeš podívat. To jsem asi trošku posral, neposral, ale to doskočím. Jo. Jo, to myslíš, tak jsem tě musel vyšikanovat, aby si to přidal? Ne, však pohodě. Iba tě škádlím. Jdeme pořádný hype, donejte ty hype, pojďte. Pojďte mě podpořit. A hypotéku, ať mám. Nebo ještě líp, podpořte mě tak, abych si tu hypotéku nemusel ani brát. To mám jít dolů? Asi jo. To je jedno, hlavně, že jsem přidal. Dobré. Kolik musím mít prstenů, aby mě to vždycky pustilo? 30? Já už ty bonusy stejně nedávám, vole, už to kurvím. To docela nevím vůbec, čím je ovlivněný, proč jsem někdy objevil ty prsteny a někdy ne. To jsem pojebkal. Jaký si to chtěl to video? Chuck Rock na Mega Drive Challenge, jak jsme hráli. A pošli to sem a označ v tom medvídka, ať to nepřehlídne. Tails, Tails je úplně mimo, ty vole. Jo, on se jako ubližuje sám tím, jak se přehřeje, jo? Že ho jako ani nemám hitovat, teda. Jo, jo. No, teď mu zmizelo to brnění, takže předpokládám, že teď už ho hituju já, jo. Ty vole. Jako pán. Je to tam, je to tam. A přátelé, kamarádi, Medvídku, ty se na to mrkni, ta hra určitě jako je zajímavá. Ten Chuck Rock, pokud máš teda prehistorika, tak tohle to, pak to stojí za zkoušku. A jelikož jsme tohle zmákli teda docela rychle, až se tomu sám divím. Tak, zkusíme ještě tenhle level. To asi nečekal blbeček, že ho se škvaříme, ty vole. To je svině. Detroit Became Human, hele, něco mi to říká, myslím si, že nehrál. To je nová hra, že jo? Sonic, vole. Hele, o tohle ty jako věcičky, tohle ty ohnivý koule, to taky ani v Sonicovi trojce nebylo, ne? Jako vím, že jednička, dvojka to nemá. Ale myslím si, že ani ta trojka, že to je až přidaný tady v té Sonic Mania, ne?
Catch the UFO a jsme tady zas. Děkujeme za follow. Junior Jakl, jestli to čtu správně, čau čau, vítej u nás, snad tě retrohráčský streamy budou bavit, kámo, čau čau. Každý úterý tady hrajeme klasický Segovky, hrajeme to všechno z originálního hardwareu, pokoušíme se nepoužívat moc emulátory, docela nám to zatím vychází, jsme sběratelé her, ukazujeme i jak ty retrohry vypadají ty origošky, takže pokud máš rád old school v podobě Segi, Nintendo, PlayStation 1, PlayStation 2 a PCčkovek, tak seš na správném místě. Jinak chystám nějaký další projekty k Sega Mega Drive Challenge, takže zůstaňte naladěni, brzo o nich povím něco víc a věřím, že to bude jízda, aby jsme furt nepařili jenom Segu, zase to bude něco trošku jinýho, takže určitě budou další zajímavý pořady tady na tom našem channelu. Vole, kdo to má vytáčet? Ale já vůbec nevím, kde ten úplně je teda, ale... Jenom vím, že běžím jak debil úplně. Tamhle je. Bastard. Mincičky potřebuji, ty vole. To už jsem myslel, že mi to vyhodí pryč teda. Já vím, že poběžím na zpátek. Junior Jaky, ok, sorry. Já jak se tam objevil v tom názvu, jak jsem to neviděl, každopádně tě tady vítám. Ať už seš Jaky, Jákl nebo Jakey, vítej tady. Ok, to je docela fajn, no. Někdy na to třeba mrknu, Rejne. A jinak to je jako nějaký post-apo, nebo... Jakože tématicky o co jde v té hře. Mně jako ten název je totiž povědomý, jo, ale... Nemůžu se vybavit. No a vůbec, co to? Mám tady někoho, kdo šel do toho novýho pluska na PlayStationu? Kdo má ten jakoby Game Pass? Teď jsem se postral, překlal jsem se na oheň. Magoři, ne! Jak uvidíte, vole. Možná uvidíte, jaký Sonika chcípnout teda, ale... Chtěl jsem vám ukázat něco jiného. Hackpine! Takhle Zoo Tycoon. Tycoony jsem hrál všechny docela dost. Zoo asi nejmíň, ale mám rád Rollercoaster hrozně moc. A pak byla ještě jedna hra a to bylo to s tím dopravním podnikem, to vždycky jak se to jmenovalo. Ale vím, že mě hrozně bavilo hrát si na komedianty a dělat ten zábavní park. Daniel Světský, nebo jak by řekl řezník krysí lidi. Ale proč jsem to tak posral? OK, hele, a tohle to extra, ono se to dá nějak upgradeovat z toho základního pluska, nebo nedá? Nebo prostě jim to je úplně uprdele a platí znovu? No a vy, co jste přišli nově, vy třeba Jaky, co máš rád za retro hry? Máš rád nějaký old schoolovky? Po případě klidně se svěř i s novýma hrama, co právě třeba paříš. Ty vole, proč na to skáču? Já furt, kdyby to byl nějaký čudlík, se chovám. Lidi do hry jsou ty fontánko debility, jo? Tady je tyhle fakt skvělý soundtrack. Upgrade za Killcho? Tak to je fajn.
Já jako to teď kazím docela. Nebouchej, nebouchej teď. Já jsem, nevím proč jsem nabil dojmu, že ta svině pojede zpátky, že se tam nazbírám ty kolečka. To chci, to se může hodit. Jo, skřípnul by mě to chtělo, já jsem to viděl. Tak tohle byl trošku podraz. No a je to tady, game over, přátelé, a jak jsem říkal, byl to poslední pokus, že jsme se dostali o kousek dál a tím to dneska už balím. Každopádně povedlo se nám dostat docela daleko, si myslím. Já mám teda ještě kontinuéčko, tak já nevím, jestli mám ještě to kontinuéčko zkusit vybouchat. Že jdu jako až tu druhou pasáž, ale... Hele, asi už ne, je hodně hodiny, já jsem slíbil dneska paní Denovi, že kolem 10. přitáhnu domů, takže je ideální čas na toto zastavit, tam mám hlavně hodně ještě práce a že bude nějaký film a u toho noční grafika. Takže přátelé, pro dnešek je tohle to všechno, já doufám, že jste se bavili, doufám, že to bylo super. Dostal jsem daleko hustý, díky, už jsem jako přišel zase jakoby... do toho tempa, toho Sonika, jak to člověk omaká, tak to jde. Každopádně neutíkejte někam daleko, budeme ještě někam raidovat, tak tam pozdravte, ať lidi vědí, že tady někdo chodí vůbec na ty naše streamy. Buďte tam milí, buďte tam hodný. A hlavně zítra se vidíme, ještě jednou připomínám, dorazí Mr. Fluff a pojedeme tam, tadadá, Outrun, za který děkuju Honzovi Křenovi, který nám ho zapůjčil, protože já ho originálku ještě nemám. A ukážu vám ještě banner, to ne, to je starý banner. Já tady nový banner nemám? Nemám. Tak vám ho neukážu. Každopádně zítra 19.30 Sega Mega Drive Challenge, speciální host Fluff a bohužel nepovedlo se nám schrastit korunky na to, aby jsme pořídili toho Shadow Dancera, tak třeba zase příště. Každopádně vážíme si toho, že jste tady, děkujeme vám za to moc krát a i když jsem dneska byl sám, bylo to s váma super a velice brzy se vidíme. Opatrujte se, hrajte retro a nezapomeňte mrknout na Face, protože dneska streamujeme, nebo dneska, tento týden streamujeme až do čtvrtka, dneska byl Sonic, zítra je s Fluffem ten Turbo Outrun, ale není to všechno, pak nás čeká ještě pokračování Panzer Paladina a taky nás čeká Arcade Fighters Challenge, kde hrajeme Vampire Savior, bude to jízda, tak jo, opatrujte se a ahoj! Buďte tam slušný a pozdravujte. Čau.